počtu. Vidím to staré známé tváře, vidím, že nevidím, ale věřím, že uvidím, časem uvidím naše hosty z vesmíru. Vítám vás na blízkých setkáních exopolitiky a politiky. Takže se podíváme dneska na to, co se děje ve světě, v nás, o čem se mluví a nemluví a proč se o tom třeba nemluví, když by se o tom mluvit i mělo. Jmenuji se Marek a budu moderátorem dnešního večera. Mými hosty jsou Vláďa Suchý, Honza Korál a pozdě příchozí, ale přece Vladimír Brixí. A věřím, že každý z nás tady má stanou velmi poutavou přednášku a příspěvek do diskuze, která bude následovat. Tak a já jsem si zapomněl zvládat moc. Dneska si povíme něco o společném záměru, o tom, proč se tady vlastně scházíme. Takže to je taková mantra tohle večeru. Společný záměr je setkávat se a sdílet naše myšlenky a pocity, protože ty utvářejí tuto svou realitu a tohle ten prostor. Takže to, jak přemýšlíme, to, jak uvažujeme o světě a o životě, vlastně zváří to, jak to kolem nás funguje. No a pokud máme pocit někdy více či méně, že něco není v pořádku, tak se samozřejmě záleží na tom, jako jak to tady cítíme, jak to tady prostě si podat v té hlavě i srdci budeme předvádět a společně odvářet. Budeme odvářet společný kruh, takže myslím, že kruh by tady docela i byl, a kruh, v kterým budeme společně komunikovat, vytvářet to genio sluce, tak jak si myslíme, že by to mělo být, nebo by to mohlo prospět nám, každému z nás, a třeba i tím jste společnosti. Podporujeme se ve společném záměru, protože každý máme určitě nějaké osobní zážitky s exopolitikou a politikou. A prostě jsou lidi, kteří si říkají, no tak jako to jsou nějaký blázni, tady se scházejí, baví se, umíme zemštěné. Ale ono, je to důležité prostě o tom komunikovat a mluvit právě proto, že je to nějaký divný, něco, o čem se obecně nemluví. No a pak se mi líbí taková slovní hříčka, kterou jsem okoukal od Jaroslava Duška, když se řekne slovo vesmír, tak je to vlastně vesnice míru. Takže pojďme vytvářet vesnici míru a přátelství právě unie. No a samozřejmě, aby to bylo zajímavé, tak je důležité, aby jsme se nutili hosty. Já jsem si dneska dovolil pozvat hosta Honzu Korál. Tak. Oslava dnešního večera. O čem určitě budeme mluvit, a věřím tomu, že budeme mluvit ještě o dalších věcech, které prostě vyplynou ze situace a z diskuze, tak já jsem si na dnešek připravil povídání o zprávě kometa, což není to takový to, co lítá jako okolo slunce, ale je to zpráva, kterou vydala francouzská agentura pod návštitou jejich obdoba NASA, když to zjednoduším. Tak Honzo jsem pozval, aby nám zafilozofoval a povídal o vlastně tomu střetu mezi politikou a exopolitikou. A Vláďa, věřím, že zase popovídá něco o astrální cestování, pokud se dožije. A vědomém s ním. No a pak určitě přijde na řadu Radim, který načerpal dneska spoustu informací a jak je nabral, tak věřím, že tady vyloží to nás. A pak se to zvedne ve všeobecnou. Jseš na internetu? Jsem na internetu, takže určitě budeš internetu. Tak jo, takže pojďme na to. Já teda odevřu naše příspěvkové okénko vlastním příspěvkem, zpráva kometa. Tato zpráva byla vydána v roce 1999
představy, tak bych to chtěl být z takového širšího kontextu. V podstatě dneska je to tak, že obecně veřejnost, jisté procento veřejnosti si říká, aha, nějaký mimozemštění existují, ale bylo by dobrý, kdyby se k tomu vlády nějakým způsobem vyjádřily. No, vlády se k tomu moc nevyjadřují, ale některé aspoň dělají to, že odtajňují archivy. Tak jsem se dovolil nějaký přehled za posledních více, to už je více deset let. Poslední, když to vezmu jako pospátku, tak poslední je Rusko, který v podstatě někdy teď v lednu a v únoru začalo tak jako pouštět takový různý hlášky typu, jako podívejte se na dokument Muži v černém, Men in Black, což není americký film, ale skutečně ten dokument se tak jmenuje. To byl ruský dokument a myslím, že ten to prohlásil. Nevím, jestli už je prezident nebo Medvěděv, nevím, jestli je prezident nebo premiér. My si to tam tak jako různě prokazují, střílejí se to. Sice prej to řekl mimo za oficiální záznam, ale ten dokument sám o sobě je velmi zajímavý. Pak se teď nedávno objevila zpráva od jednoho ruského, bývalého ruského generála v záloze, který prohlásil, že ano, dělali jsme experimenty, testovali jsme komunikaci s mimozemskými civilizacemi, pomocí telepatie a dlouho na to fungovalo. To bylo se to někdy v 70. letech, pak do 80. letech. A prostě pokaždý, když to zkoušeli, když ty prostřednictví těch médií, těch lidí, kteří na to byli jako ctí, zkoušeli na nás a podle mě se to vždycky povedlo. Což určitě zajímavá paralela právě v tomto kluce E5 s tím souvisící věcí. No, pak Velká Británie v roce 2011 otevřela svoje archivy. A sice se k tomu nějak jako oficiálně vláda zase nevyjadřovala, ale prostě v těch archivech se dají najít spisy o pozorování neidentifikovaných létajících objektů. A člověk, který se tím intenzivně v Británii zajímá, tak se jmenuje Nick Pope a on tam pracoval dokonce armáda. Zjistil, že vlastně jsou tam jakýsi podobní faktory, které vlastně nahrávají mimozemské otázce. To by bylo samozřejmě téma. Tak velkým takovým odhalovatelem je vlastně celá Jižní Amerika. Takže zejména státy Brazílie, Argentina, Chile, kteří v roce 2010 dokonce spořádali jakousi konferenci vládních a armádních činitelů, kde prostě diskutovali tuto otázku. A v současnosti je to tak, že místní vláda říká, no my to oficiálně neříkáme, že tady jsou nějaký mimozemštěni, ale popírat to už rozhodně nehodláme, prostě oni tady jsou. A kdyby se nás někdo na to jako oficiálně zeptal, jsme připraveni to prostě říct naprosto veřejně. A že dokonce je, teď nevím, jestli brazilský prezident prohlašuje, ano, mimozemštění tady jsou, a když chcete, prostě, tak máte, dáme materiály ke studiu. Není problém. A Japonsko v roce 2010 ústy
mluvčího vlády prohlásilo, že mimozemšťané existují a je to skutečný jev. Což zajímavý, že jako to řekl, ani nic to neudělalo prostě v médiích, žádná reakce. No a už se dostáváme k podstatě mého přednesu, a to je Francie. Francie v roce 1999 iniciovala projekt Kometa. Ještě poznámka k oblíbenému USA. V USA je to tak, že existuje zákon na příběh o přístupu, o svobodné přístupu k informacím, takže ty sice nic oficiálně nezveřejnili ani neoficiálně, ale prostě protože existují exopolitičtí šťobralové, tak díky tomu zákonu se dohrabali k různým materiálům, zejména co se týče třeba velmi známého incidentu v Roosevelt. Ale všechno je to zase takový jako zastřený různýma nejasnostma a neurčitostma. V tom nemá ten prostě puls, ten správný mediální puls. Tak teď se taková odbočka, jak jsem hledal podklady pro dnešní přednášku, tak jsem náhodou narazil na takovou zajímavou věc, která se objevila na Českém rozhlase, na novinách jako na webu Českého rozhlasu, vyšlo to 28.6.2010 a týkalo se to Evropské unie. Píše se tam, že Evropská unie by měla studovat UFO, pozorování tzv. Letajících dalužů, vyzval italský europoslanec Mario Bonghezio. Podle něj 27. potřebuje společné centrum, které by studium fenomén UFO by se s fenomén UFO věnovalo. Zajímavý si, že jsem slyšel dneska. A samozřejmě jako velmi zajímavý počin ten článek pokračuje tím, že se mu za týden podařilo sehnat 17 hlasů v rámci toho parlamentu, ale zjevně to asi dál nepokračovalo, protože nejsem si vědom toho, že by nějaká kvátka se oficiálně nebo veřejně zasedala. Věřím tomu, že existuje nějaká tajná komise, ale to nevíme. A teď teda už konečně k tomu projektu Kometa. Projekt Kometa je, když se to přeloží do češtiny, tak bychom to mohli popsat jako komise pro hloubkové studie. A ta komise vznikla v 90. letech, byla složena z vysoce postavených důstojníků, úředníků, velitelů vojenských sil a představitelů leteckého průmyslu. To znamená lidi, kteří se pohybují vlastně v oblasti vojenské a letecké, a tudíž řekněme, že k tomu tématu hodně blízko. Zpráva samotná, to je jako projekt Kometa a v rámci toho je zpráva Kometa. Ta zpráva samotná vyšla v roce 1999. Vlastně s jedním takových klíčových bodů bylo vlastně řešení národní bezpečnostní otázky Francie, to znamená, jaký dopad má vlastně pozorování neidentifikovaných letajících objektů na francouzskou bezpečnost. No a při těch zkoumání případů vlastně oni zjistili, že 95% případů se dá v celku roku logicky vysvětlit jako přirozené jevy. Nicméně u 5% případů byla zvolena jako řešení dané situace tzv. Mimozemská hypotéza. Mimozemskou hypotézou se myslí to, že příčina daných jevů je způsobená mimozemštěnem. Zjednodušeně řešeno. Součástí té zprávy bylo i konstatování, že USA zatajují informace, že prostě to stále tutlají a neříkají pravdu. Pojďme se podívat trošku podrobněji na tu zprávu. Zpráva má zhruba 90 stránek, jde o soukromý projekt, znamená, není to vysloveně vládní záležitost, nicméně ta podpora vlády je tam stejně tak jako vtipně zakamuflovaná, to se to povím za chvilku. Zpráva, když byla vydána, tak byla přednostně dána francouzské vládě k dispozici tehdejšímu prezidentu Jacquesu
Širakovi a premiéru Lupénovi, myslím, Lupén. A až následně, po té, co právě jmenovali, tak vlastně vyšla jako série článků v místním magazínu VSD, což když jsem zapátral na internetu, na Wikipedii, tak je to údajně jeden z nejpopulárnějších francouzských časopisů, který prostě má nějaký obrovský nápad. Takže něco, co je v podstatě jako celoplošní. Zpráva následně prošla i dalšími médii, vyšly na to dokonce i nějaké knížky, které se na to odvolávaly. Ta zpráva získala velkou popularitu i ve světě. Největší halo to způsobilo údajně právě v Americe, kde vyšla dokonce nějaká knížka, která se jmenuje UFO generálové piloti a vládní zaměstnanci podávají svědectví. A pokud si vybavuju, tak někde jsem slyšel, že když to Francouze vydali, tak na jistých místech se ozvalo něco v tom smyslu, jako co si to dovolujete, vypadá u nás, že něco zatajuje. A že bylo v celku problém právě tu zprávu jako publikovat právě i v Americe a že jeden z takových kontroverzí, proč se vlastně o té zprávě až tolik nemluví, že ona je vlastně ve francouzštině. A že nějak se jako moc nechce jí překládat do jiných jazyků, protože by se v podstatě museli pak zabývat obsahem té zprávy. Což mě přišlo naprosto geniální. No, a zejména tady, jako, že se nechce moc překládat do angličtiny. Tak, no a ta samotná zpráva obsahuje informace, které jsou založené na informacích nebo zprávách, které pocházejí přímo v podstatě od francouzské vesmírné agentury, která si zkráceně říká CNES, jak jsem říkal, je to obluba americké NASA. A v rámci této vesmírné francouzské agentury existovala jakási speciální skupina, která se jmenuje ve zkratce GEPAN. A tato skupina byla státem podporovaná, respektive státem financovaná. A tato skupina měla za úkol monitorovat neidentifikované létající objekty, sbírat informace, katalogizovat, archivovat a tak dále. Následně se z GEPAN stala skupina SEPRA, a to v roce 1970. A vlastně byla to jakási reakce na to, že okolo roku 1954 bylo zaznamenáno velké množství pozorování UFO. Myslím, že bude zase souviset s studenou válkou, jadernýma experimentama a věci, kterým jsou to podobný problém jako v Americe. Tak, takže v podstatě ta zpráva vychází z těch informací, které byly jako opravdu, věřím tomu, že dobře vydovaný. Následně v roce 2005 byla SEPRA nahrazena GEPAN, tam je rozdíl, tam bylo GEPAN a teď to GEPAN, to je magický zkratky. A GEPAN to vyřešil tak, že zveřejnil vlastně archivy toho francouzské vesmírné agentury, to znamená všechny ty zprávy, které do té doby ty jeho předchůdci katalogizovaly, tak vlastně je zveřejnil na internetu. Dá se to opravdu najít na internetových stránkách, to bohužel francouzsky neumím ani slovo. Takže jim věřím, že to tam je. Co je zajímavé, oni provedli vlastně znova analýzu těch informací, které také za ty leta nazbírali. A říkají, že vlastně až 13% případů nelze identifikovat jako běžné jevy. A pozor, přitom vlastně v prosinci 2012 byl z tohohle archivu, který je zveřejněný, proskoumán teprve 22%. To znamená, z těch 22% je 13% jako neidentifikované letící objekty. To znamená, se dá předpokládat, že to ještě poroste. Až se v tom někdo začne pořádně ještě ubrat.
protože každá takováhle věc určitě najde i své skeptiky, tak není tomu jinak i v tomto případě. Jistý člověk Claudie Mauge, nevím, jak se to vyslovuje po francouzsku, o této zprávě napsal v dopise datovaném 23. února 1999, adresované generálním Bastienu, zvláštní štábu prezidenta republiky, nevím, tam se mi to nepovedlo úplně přeložit z toho francouzského originálu, ale předpokládám, že to je nějaké oddělení, které přísluší štábu prezidenta republiky, že je na nějakých vysokých úrovni, kde zjevně položil dotaz, Claudie položil dotaz, jako, co ta zpráva vlastně, jako, kdo tu zprávu inicioval. A odpověď byla, k vaší otázce ohledně této zprávy sestavené členy asociace organizované podle zákona z roku 1901 vám sdělujeme, že neodpovídala na žádný oficiální požadavek ani nemá žádný zvláštní status. Jinými slovy, ta organizace štábu prezidenta tvrdí, že v podstatě jako ta zpráva jako existuje, ale vláda si nevyžádala, když nemá oficiální status. A ten zákon z roku 1901 tam vysvětlují, že to je nějaký obecný ustanovení o, my bychom to asi popsali jako občanský sdružení. V podstatě podle toho zákona ve Francii vzniká občanský sdružení. Takže nejde o nějakou speciální komisi. Nicméně, stejně ta komise vlastně byla nepřímo podporovaná vlastně tím francouzským vesmírným institutem, protože vlastně oni ty informace dali k dispozici a ti lidé, kteří v té komisi seděli, tak byli v podstatě bývalí zaměstnanci, takže jako ano, není to úplně oficiální, ale řekněme, že je to hodně blízko. A stejně na výsledku to nic nemění, furt tam prostě je tam více jak 5% informací, které prostě nelze identifikovat běžným způsobem, takže může být 100krát skeptik, ale stejně to moc nepomůže. Tak a v podstatě jedna z posledních věcí, kterou jsem k tomu vyšťoural, média dnes, to znamená, co v dnešní době se o tom můžete dozvědět, tak první věc, kterou se o tom můžete dozvědět, když zadáte heslo do Wikipedie, do české Wikipedie, tak napíšete zpráva kometa a tam se o tom dočtete zhruba to, co jsem vám vykládal. A vlastně ještě je tam napsaný seznam členů té komise a co jako, jaký zastávali původně posty. No a pak existuje dokument, který se jmenuje Out of the Blue, který dokonce existuje, myslím, že s českými titulkami. A tam se zabývá jako mimozemskou otázku v širším kontextu. Je to dlouhý asi přes 2 hodiny, ale jedna část je věnovaná právě Francii a tomu projektu Kometa a dělají tam i průzkum veřejného mínění, protože myslím, že po Paříži a ptají se lidi, jako, co si myslíte o mimozemských civilizacích. A slyšeli jste o té zprávě Kometa a toto a to. Lidi se tak jako tváří, jako je to tak 50 na 50. No, mimozemštění existují, ale jsou někde za hory, za doly a v podstatě jako o ničem moc nevíme, o ničem jsme moc neslyšeli. V tom filmu je zajímavý, že se ptají francouzského ředitele, ale nějakého vysokého kandidáta z toho francouzského vesmírného institutu a ptají se ho, jako, co by doporučil ostatním státům a zejména NASA a on říká, já bych jim nechci do toho mluvit, já nechci říkat, co mají dělat, ale v podstatě není co skrývat. Je to fakt, je to realita. Prostě nebojte se toho, my jsme to zveřejnili a taky se nám svět nezbořil. Tak, takže děkuji. Teď si dám tam nějaký hezký slide. Nějakou lampu. Točíme? Tak jo.
tady přijal od Honzy se pozvání, jmenuji se Honza Koral a jsem jedním z lidí, který provozují server rmoo.org, neboli Google Old Opposition, neboli opozice novému světovému řádu. No a jak byl ten název tady u toho mýho příspěvku, to prolínání politiky a exopolitiky. V mý straně to bude spíš takový pokládání otázek, ale určitě jako můžu hodně přispět právě na to téma exopolitiky v politice a především v té naší. A protože se tím poměrně intenzivně několik let zabývám. No a ta základní odpověď je jednoduchá. Exopolitika v naší konkrétně české politice není přítomná naprosto vůbec. A pak teda další téma, kterým se věnuje jako kvalita práce médií našich a především tedy zpravodajství. A tam je v podstatě ta odpověď velice, velice podobná. A to, co dělám, ta jako hlavní moje práce spočívá v vlastně poskytování alternativního zpravodajství, ono už naštěstí těch, máme teda v podstatě jenom jako internetových stránek, nebo jsem tam nějakých časopisů na tohle téma, existuje poměrně hodně, než to bylo třeba před několika lety. A takže se dá říct, že ta takzvaná alternativní scéna zcela určitě a zcela jednoznačně roste a to, co prostě před 4-5 lety byly jenom nějaké konspirační teorie, tak to je dneska poměrně široce známou realitou, i když ty takzvané oficiální média a oficiální politická scéna o tom vůbec nemluví. Ty klasické případy jsou právě prostě třeba to, že vůbec existuje nějaký setkání skupiny Bilderberg nebo setkávání. To je něco, co vlastně třeba už není oficiální politický politická scéna nebo ty média vlastně ani popírat nemůžou, jenom o tom nemluvějí, ale netváří se, že to neexistuje. No a samozřejmě další téma, který je právě jakoby velice takový markantní, jsou události 11. září 2001, kde ale v současné době je to tak, že ty mainstreamový oficiální média tvrdějí, nebo stále prostě se ukazují v té původní pohádce, v té původní verzi, takzvané oficiální, a stejně také to s tou politickou scénou, nebo celou určitě je to tak u nás. Jako, občas jsem tam někde ve světě existují takové případy, pro mě, které bylo řečeno na začátku v té přednášce, v těch zmínkách těch mimozemských civilizací. Nicméně v tom hlavním proudu se furt tvrdí, jako, že za to může Al-Kaida, Usáma a tak dále. Jo? A potom ještě jsem tady dneska, kvůli tomu, abych to spojil ještě s jednou další oblastí, se kterou mám zkušenosti bohaté, a to je to, že jako jednou z mých oblastí příjmu jsou astrologické konzultace. Takže prostě pracuji jako profesionální astrolog posledních pár let už. Ale s tím, že se tou astrologií už zabývám, já nevím, třeba 12-13 let, a s tím samozřejmě souvisí jakoby všechny možné další takzvané duchovní nebo ezoterické oblasti a vědy. Takže se mi takhle jakoby spojuje, nebo třeba dobře daří propojovat různý poměrně zajímavé oblasti. A které mají právě tu společnou vlastnost, že pro většinu populace, pro
řekněme, oficiální média a oficiální společenskou, respektive politickou reprezentaci, tyhle téma jakoby neexistují, nebo nefungují, anebo jsou nějaký zkrátka mýtus nebo projev nějaký slabonkosti. Já nejsem na tu exopolitiku, na mimozemský život a tak dále, nejsem na to odborník, mám o to málo informací, ale prostě jenom z toho důvodu, že na to zkrátka nemám čas, jako je tady, takže prostě můj život je o současné době o jiných věcech, ale i prostě to, co je možné, si opravdu ten čas udělat, jako i kdyby tomu člověk dal jeden den, tak prostě zjistí stejně jako já, že jako něco tady existovat musí. Když to řeknu, jako by úplně nejednoušejc. Ta samá věc, ten samý přístup je třeba u těch událostí 111. září. Když tomu člověk s nezaujatým pohledem věnuje jeden den, tak musí naprosto jistě dojít k závěru, že ta oficiální verze je lživá. No a právě s těma ezoterníma vědama, ale jako například právě s tou astrologií, je to trošku složitější. Mně se teďka vybavila jedna televizní diskuze někdy z 90. let, kdy byl v nějakém pořadu pan Antonín Baudyš, starší, který byl tenkrát ještě naživu, profesionální astrolog, dlouholetý, a k tomu nějací studie z toho zvaného klubu Sisyphos. A tam byla vidět na té vzájemné konfrontaci, kde byl teda nějaký moderátor a diváci, tak tam byla vidět takový typický příklad, o čem tyhle ty setkání jsou. Zkrátka, každý, kdo tvrdí, že třeba ta astrologie nefunguje, tak o tom není naprosto vůbec nic. Ale každý, kdo si potom chce skutečně udělat nějaký celé a skutečně to jakoby vyzkoumat, jestli to funguje, tak to musí nastudovat a pár let zkoušet. Pár let to testovat. A potom prostě, když to člověk opravdu profesionálně začne dělat, zjistí, že to má nějakou logiku a že to funguje a je schopný se dopracovat takovýho stavu, který třeba například se mi přihodal včera příhoda, když jsem vykládal horoskop a tak jsem tomu člověku tam chvilku něco vyprávěl, trošku jsem se na něco ptal a najednou jsem si říkal, tyjo, ale mě to tady úplně nefunguje. A tak jsem se zeptal, ještě rovnou na datum narození zjistil jsem, že jsem tam udělal, tím už jsem to špatně zadal. A v momentě, kdy jsem si to opravil, tak mi to začalo fungovat. To znamená, že prostě je člověk schopný se v této ezoterické vědě dopracovat k tomu, že rozumí tomu, jak to funguje a pozná, když je někde chyba. No a takže s tou exopolitikou je to jakoby úplně stejný případ, že když někdo vám bude zarytě tvrdit, předpokládám, že tady s tím máte všichni asi stejné zkušenosti, že jako žádný mimozemštění neexistují, tak prostě je to evidentní, že ten člověk o tom vůbec nic není. A myslím, že můžu teďka třeba v současné době prohlásit, která trošku poměrně drze, pokud někdo něco takového tvrdí, to znamená, že žádný mimozemský život není, tak nebo na Zemi přítomný mimozemský život ještě. Takhle bych to řekl. Protože přece jak v té oficiální sféře se tvrdí, že prostě jsou tady stovky miliard planet, že nějaká pravděpodobnost, že přece někde něco musí být a tak dále. Tak v současné době, když o tom to tvrdí, že nic takového neexistuje, tak už to není v současné době stejný, jako to bylo třeba před 50 lety, a že by se mohl vymlouvat na nedostatek informací. Protože v posledních, zcela určitě 5 let, dejme tomu 10 letech, díky internetu a díky tomu, že tady
je možný zkrátka svobodně vydávat literaturu jakýkoliv druhu, tak zkrátka ty informace dostupné jsou. Takže prostě pokud člověk buď teda musí prohlásit, nevím, protože nemá dostatek informací, anebo teda pokud prohlásí, že zkrátka nic takového neexistuje, protože ty informace nemá, tak je to evidentně hlupák. Tady prostě nedokáže, nebo nemá v hlavě srovnaný vlastně vůbec ten základní princip, jak se dopracovat nějaký pravdě o nějaký informace. Co znamená, že je potřeba to podrobit nějaký analýze, nějaký uzkoumání, jakýkoliv z téma. No. A takže, kdyby ta, pokud ten můj příspěvek má být o tom, proč vlastně to téma těch mimozemských civilizací není oficiálně uznáno, respektive oficiálně vůbec přítomno, tak rozhodně to není tím, že by o tom nebyl dostatek informací. Jo? Jsou tady teda, nebo pak je tady ještě několik dalších důvodů. Jedním z velkých a podstatných důvodů jsou určitě strach. Jo? Přiznat si něco takového, je to je zkrátka pro psychiku náročný. A je to zcela určitě naprosto stejně náročný, jako si vůbec přiznat existenci toho tzv. Duchovního světa. To, že tady jsou prostě nějaký tzv. Andělské bytosti, nebo ještě vyšší, jo, nebo zase prostě nižší bytosti, éterické, například no, tady s těma pojmama je taky trošku chaos, ale to je jedno. Prostě proto, že se o tom oficiálně se prostě, to není propracované, že jo, prostě lidi, kteří se tomu věnují, tak na to nedostávají prostředky od státu, aby mohli udělat nějaký řádný výzkum, že jo. To, co tady bylo v té Francii, to bylo prostě asi nějaký úplně nějaký úředník, který tamhle takováhle organizace dotvárá. To se tady asi tak nestane. No a takže jako těžko říct, jestli o tom něco víc dodávat. Zase se třeba může řadě lidí stejně jako mě vybavit ten film Čtvrtý druh, kde teda je to jakoby o tom setkání čtvrtého druhu s mimozemskou formou života, kde prostě pokud o něčem něco nevíme, že jo, tak je absolutní, nebo jako je jasná ta první reakce, která je o tom, že se toho člověk bojí, protože většinou lidí nevědí prostě, nebo ne většinou, jako málo lidí, no, prostě skoro nikdo neví asi, jaký mají k dispozici technologie, ať už řekněme fyzické technologie nebo psychické technologie. Je tady určitě prostě řada věcí, kterých je možný se bát. A jako prostě jenom z toho důvodu, že je tam to neznám. Jako to je ve světě spousta dalších věcí, kterých se člověk může bát. To je prostě jenom jedna další řadě. No. A jeden takový, nebo ten poslední důvod, který bych tady vlastně spíš otevřel jako otázku do diskuze, je vlastně užitek. Užitek z toho, nebo jaký je pro běžného člověka, může být užitek z toho, že se jakoby najednou začne, že prostě jakoby dejenou ty vlády, přiznají existenci nějakého mimozemského života. Tady je dobrý, že si připomenul, jaké jsou běžné starosti běžného průměrného člověka. Co by asi tak mohl mít z toho, kdyby mu najednou prostě začali ve škole a v televizi a říkat, že teda existuje tady nějaký mimozemský život. Tak bude z toho mít větší plat? No, asi těžko. Bude z toho
Bo tím to skoro končí. Jo, jako ty ekonomické starosti jsou tady naprosto tím nejdůležitějším, co tady lidi řeší. Jo. A že by třeba od těch mimozemštěnů třeba byly nějaký lepší technologie, tak to by se skutečně muselo ale nejdřív změnit ten systém společenský, který tady v současné době je. Protože vždy i bez těch mimozemštěnů máme takových technologií prostě v každé oblasti, energetice, zdravotnictví, zemědělství, cokoliv, jo, který by se mohly používat k tomu, aby se ten život tady zlepšil. Jo, i bez těch mimozemštěnů, i bez čehokoliv, co ještě nevíme, že je to zkrátka víceméně jedno. Jo? A co znamená, chci říct prostě, že pro běžného člověka je otázka existence mimozemštěnů do jisté míry nebo prostě z velké části nezajímavá. Proto je nás tady dneska jenom udělal pár. Takže jako jediný lidi, který se tím zabývají, tak se tím zabývají prostě jenom z důvodu vlastní, nebo asi teda jenom z důvodu vlastní zvědavosti, vlastního zvídavého ducha. No a nebo teda z těch důvodů, že mají nějaký zážitek a potřebují se s ním tak nějak vyrovnat s tím sdílením s ostatníma. A těch lidí je teda skutečně v celé společnosti bohužel strašně málo. No a vlastně teda připomenu tu zkušenost s těma ezoterníma vědama, které jsou v podstatě v úplně stejné pozici vůči tomu mediálnímu a politickému světu, jako ta exopolitika. To znamená, že oficiálně neexistují a jsou vlastně nějakou pověrou. No a můžeme si teda říct, jakoby, nebo ještě konstatovat, proč tomu vlastně tak je. Že jo, prostě evidentně je situace taková, že z těch mocenských pozic, kterými zase je především ta politika a média, tak jdou, je tam takovej druh informací nebo řekněme činů, který umožňuje tý vládnoucí moci nebo tý vládnoucí struktuře a společnosti zůstat u moci. A kdyby najednou nebo respektive je tam v podstatě u všech těch věcí stejný princip, jako třeba s tím 11. zářím, u kterých je prostě taková hromada informací, jakože, že to oficiálně nezapravdivá není. Že kdyby se to najednou začalo zveřejňovat, ty informace, tak se prostě lidi musí začít zákonitě ptát, no a jakože jste nám to tak dlouho tajili. Jo? Nehledě na to, že prostě spousta těch vysoce postavených politiků a tak dále by zákonitě musela do kriminálu. Takže i s tou exopolitikou a i s tou de facto i s tou exoterikou, tak kdyby se to najednou začalo zveřejňovat, tak spousta lidí by přišla o své pozice, než kvůli o svobodu, peníze, moc a tak dále. Tady je ještě právě třeba u těch ezoterických věd, tam je vlastně jeden efekt, který jsem třeba ještě nezmínil, kdyby se začaly hromadně zveřejňovat informace, ať už třeba o té astrologii, nebo homeopatii, nebo blinkářství všeho druhu, což vlastně není ezoterika, že jo, vůbec, ale prostě už to jako má to nejnádech, nebo
čínské medicíně, nebo feng shui, nebo geopatogenní zónách, tak že třeba přijde prostě o zisky veškerý farmaceutický průmysl. Jo? Protože farmaceutický průmysl v současnosti je vlastně zvrácená alchymie. No, je tady je to úplně prostě na ruby. No a teďka otázka, jakoby, co s tím. Možná se k tomu dostanu nakonec, ale zmínil bych ještě jednu hodně zajímavý postřeh, který právě souvisí s historickým vývojem třeba posledního století. Předpokládám, že jako, co se tady té exopolitice věnujete, tak aspoň máte nějaký ty základní informace o tom, že vlastně ten mimozemský život, o kterém mluvíme v současnosti, tak se začal objevovat dejme tomu nějakých 30. letech. Jo. Prostě létající talíře, neidentifikovatelní létající objekty a podobně. Otázka, jestli to tady přítomen předtím, nebo ne, s tím, že prostě na to, jakoby na to poukazuje vlastně nekonečné množství různých historických artefaktů, různých kreze nebo příběhů a podobně. Nicméně, tady je, tady právě, asi, jakoby jedno, řekněme ten, 20., 30., 40., 50. léta jsou z tohohle hlediska asi jedny takový z nejzajímavějších, protože v té době se možná jakoby hrálo o to, jestli tenhle ten nelidský život, který je na Zemi přítomný, tak jestli vlastně bude veřejně odhalený nebo ne. Jo? A nevím, když, jak říkám, těch znalostí nemám příliš mnoho, tak prostě to vypadá, že takový ty první kontakty byly, dejme tomu, v nějakých těch 20. 30. letech právě prostřednictvím těch nacistů, kteří snad udělali nějakou cestu do Tibetu, tam, že se teda možná potkali s nějakýma bytostma, který už v té době zase měli kontakty s tamnějšíma Tibetanama, nebo do té doby. Bohužel jako otázka, jak to potvrdit, že jo? No a že tohle je jedna parta a potom ta další, anebo možná je to ta samá, která vlastně kontaktovala tu americkou vládu. Že jo, v 50. letech, nebo na konci 40. těžko nic, to je jedno asi. No a takže může být nějaká takováhle skupina, která vlastně, řekněme z toho morálního pohledu, nepatří mezi ty úplně dobré, protože je v kontaktu vlastně s těmi největšími lumpy, které tady na té planetě jsou. A teďka otázka, že jo, co vlastně dělají ty takzvaně dobrý mimozemšťané. Jo? A teď otázka, že jo, zase, jaký mají vlastně vůbec chápání dobra a zla. A tohle jsou všechno, když myslím, že jako nějaký zákonitosti podle této oblasti, že jsou, řekněme, nějaký univerzální, který by se určitě dali najít společný. No a otázka, jak se to bude vyvíjet, to asi nevíme, ale jako fakt je ten, že prostě prostřednictvím literatury, filmové tvorby a tak podobně, tak je na to prostě lidstvo připravováno. Gracias.
téma nemizí, to, to, jako, to roste de facto. No a určitě jakoby zajímavý poznatek nebo zajímavá úvaha může být na to téma, že právě i v tom předminulém století, respektive jakoby dřív, než se vlastně lidé se naučili létat a než se dostali do vesmíru a tak dále, tak, takže předtím tady fungoval, řekněme, no říká se tomu jiný duch času, ale tohle jsou právě informace, které by se třeba na pojmy, které by se dali nebo dají dobře nastudovat přes antropozofii, respektive konkrétně od Rudolfa Steinera a řekněme jeho spolupracovníků, kde se zkrátka mluví o tom, že jsou různý období, kdy se mění řekněme lidský vnímání. Jo, prostě když jsou, nebo pokud se týká kratších období, tak se mění jenom to vnímání. Ono to ve skutečnosti souvisí s tím, že se různě posunou a vyvíjejí tzv. Jednohmotný těla. Jo, takže předpokládám, pokud máte, předpokládám, že ano, různý zkušenosti s různými jinými stavy vědomí, tak, tak je... tak z toho jakoby si můžete odvodit nebo trošku představit to, že v jiných dobách byl nějaký jiný stav vědomí, který je pro nás v současné době jakoby mimořádný, vědom za nějakých mimořádných okolností, takže byl běžný. Jo? No a v té době, nebo prostě v nějaký takový jiný době, bylo třeba možný mnohem líp vnímat nějaké bytosti, které jsou v současné době mimo naše vzorné pole, mimo naše běžné vnímání. Takže dřív bylo, prostě třeba pár století zpátky, bylo mnohem jednodušší vnímat řekněme, bytosti, kterým lidé říkali buď andělé nebo démoni, když to řeknu jako úplně zjednodušeně. Jo? No a teďka prostě otázka, která tady před výzkumníky z exopolitiky mimo jiné stojí, je taková, jak, nebo co mají společného tyhle ty bytosti, které se takhle jakoby dřív zjevovaly v nějaký takový, řekněme, byly považovány jako za nějaký bytosti duchovního světa, ať už dobrý nebo zlý, tak jak moc mají společného s těma současnýma mimozemskýma formama života. A teď ta otázka, jestli to jsou teda bytosti, které tomu zemskému vývoji patří přirozeně, a nebo jestli teda skutečně jsou z nějakých úplně jiných prostor, že jo, planet, galaxií, tak jak to prostě známe z řady různých těch filmových příběhů třeba. Jo? To je třeba něco, na co já osobně neznám odpověď. Těžko nic si kdo zná. Ale zase s tím, nicméně už teďka teda můžu zakončit tím, že tohle je otázka, která jako, prostě mám z nějaký zjednodušeně řečeno přirozený zvědavosti. Jo? Ale na můj praktický život, kdybych to zjistil, tak to má prakticky žádný dopad. Jo? Ale takže to má, takže ta praktická, nebo ta odpověď na to, jaký praktický výsledek může mít řekněme, veřejné uznání existence mimozemského života, tak ta odpověď je v podstatě, nebo v první řadě, psychologická. Jo? A prostě, že jo, všichni tady máme přehled o tom zhruba, jakou, nebo jaký povahový charakteristiky má
většina populace a většina populace bohužel je má příliš málo otevřenou mysl i informacím a věcem daleko jednodušší, než je vlastně vůbec vyrovnání se a přistupení na to, že tady existují nějaké inteligentnější formy nebo mimozemské formy života. Takže si myslím, že by to zveřejnění a všeobecné uznání nastane až v době, kdy se tady celkově změní ten společenský systém. Kdy se celkově změní ta politika, která, i když vlastně, dá se to jednoduše pojmenovat tím způsobem, že ta demokracie bude skutečná, nikoli pouze předstíraná. Což znamená, že dospějeme do takového stavu, že, když to řeknu zjednodušeně, tak lidi žijící v jednom státě budou skutečně rozhodovat o tom, co se v tom státě děje. A což se samozřejmě máme v současné době k tomu ještě pořád příliš daleko. To je možná asi v tuhle chvíli vše. Třeba z toho jsou nějaké otázky, které se třeba ještě dneska dostane. Určitě. Fajn. Dobrý večer, já jsem celou Vládě Světí, mě tady asi všichni známe. Mně se nabízí úplně úžasná příležitost, si myslím, navázat tady na konec přednášky Honzy, byť jsem se tím zabýval spíš v takové obecné rovině, jako minulé setkání tady. Ale já se pokusím nějakým způsobem, možná souvislím navázat na to, co jsem říkal posledně. A posledně jsem začínal tím vysvětlením, proč nemám žádnou prezentaci. Tak dneska nemám vůbec žádnou. Dneska jsem to rozvinul ještě trošku dál. Takže můj notebook je tady, takže do toho občas budu koukat. Já jenom bych vytvořil určitý kontext. Minule jsem povídal v podstatě v tom duchu, proč je dobré mít ty kontakty, co to s člověkem udělá, jak tomu může jít, vstříc. Mluvil jsem v tom duchu trošku náznakově, co by to mohlo mít za dopady na jeho život, potenciálně nějaký transformační dopady na celou společnost, nějakým, jako řekli, zovem sekundárním efektu. Čím jsem se tak dotýkal trošku paralelně toho, čím tady ten předchozí příspěvek byl v podstatě uzavřený, že je to veskrze věc, která se většiny běžných lidí, jako příliš nedotýká, nebo my to hodně řešíme v poslední době, že v podstatě je to naprosto mimo ten praktický život, mimo tu běžnou kapacitu, kterou člověk má, která se prostě z 99% točí kolem peněz. Jako jak vydělat, víc a jak utratit co nejmíň nebo co nejvíc, jak se to prostě vezme, díky, docela pěkný technik to je. Takže o tom to prostě je a vyšetřit ve svém životě dostatečný prostor pro to, aby se ten člověk zabýval, to opravdu vyžaduje nějaký velký impuls. Jo. To znamená, že buď se tomu člověku něco stane, nemusí to být vyloženě, že ho prostě někde unese nějaký vesmírný neidentifikovatelný těleso, ale je to, prostě dostane se do nějakého životního presu, do nějaké bezprecedentní situace, která ho prostě hodí na nějakou jinou kolej, byť třeba na chviličku, na krátkou dobu, bude mít autonehodu, zažije nějaký ten mimotělní zážitek, třeba to může být impuls. Jo, nebo jsem se setkal s tím, který lidi prostě ztratí někoho blízkého, projdou si nějakou velice těžkou životní etapu, tak je to nějakým způsobem prostě někam popostrčí. Nebo začnou přemýšlet trošičku nad jinýma věcma a popustí tomu maličko ty vrátka a vpustí to do svého života. A řeknu to jenom okrajově, mám takovou premisu v podstatě, který hodně vycházím,
je, že každá taková zkušenost nebo každá taková snaha rozvíjet se, každá taková transformace člověka nějakým způsobem změní jeho jakoby energetický pole, změní trošku ten jeho stav mysli, tím se víc přiblíží těm lidem, kteří se v podobném stavu mysli nebo v podobném pásmu už jakoby nacházejí a připojí v podstatě ten svůj, tu svoji kapičku, tu svoji trošku do toho potůčku, který, jak chci doufat, se pořád bude rozšiřovat a bude postupně napomáhat transformaci jako energetického pole země, což je jakoby hodně abstraktní pojem, dá se říct hodně ezoterický, ale já si myslím, že z toho to jakoby všechno v podstatě vychází. A to ovzduší tady, já to třeba v poslední době cítím čím dál tím silněji, intenzivněji, to nebude na 10 minut. je velice nezdravý prostě, jo, je to... Myslím si, že to úplně konkrétně, ve chvíli, kdy člověk začne mít možnost procházet si různými stavy mysli, různými stavy dělosti nebo různými stavy vidí a ochutná si takové to ovzduší prostě, když to tak řeknu názorně, které jakoby je jinde a vrátí se sem zpátky, tak zjistí, že prostě tady se v nějakém, tady to vibrační pole, to spektrum je strašně jakoby nepříjemný, je to jako smog, jo, když jste týden prostě nebo pár dní na horách, kde je čistý vzduch, krásné tam sluníčko a pak přijedete zpátky do města. Jo, to je něco podobného prostě. Akorát, že většina lidí to samozřejmě nevnímá, protože v tom žije pořád, jo, ale je to fakt celkem hnus, takže se nevěřím, že ty mimozemštěny a tak dále, že když jako nemusí, takže spíš lítaj kolem a nevítaj sem, protože se musí jim vlosit, když se musí. Takže tím jsem tak nějak asi shrnul a trošku navázal na to, co jsem povídal. Chvíle mám hledat na něj mluví, trošku pán mozky. Takže já jsem se připravil teda druhou, no připravil, no, poutě jsem se sepsal koncept. O tom, co bych dneska povídal, já se chci přiblížit, mělo by to být takový dost jako konkrétní oproti minulu, přímo jakoby k astrálním kontaktům v podstatě, nebo co člověk může udělat k tomu, aby to v sobě nějak, aby nastartoval prostě nějaký zážitky, nějaký posun, pak když má chuť experimentovat, nebo to nějakým způsobem zajímá a tak dál. Jak se na to dívám, my se z toho trošičku jako z toho maličko možná workshop, takže to bude možná jako maličko takový úzkoprofilový a možná mimo jakoby zajímavost mnoha potenciálních posluchačů nebo dalších jako milionů diváků, kteří určitě netrpěli čekají na internetu. Takže já si myslím, abych k tomu měl velice takový krátký úvod. Já si myslím, že je dobrý mít kontakt, že to pro člověka prostě může, pak když to pustí do svého života, může hodně znamenat, může ho to posunout. Už jenom tím, že mu to prostě rozšíří obzory a vymotušení hranice a vedle toho může potkat kde jakoby bytost, kterou se normálně asi nesetká. Já dneska nebudu úplně rozlišovat prostě ty bytosti mimozemské, které lítají jako v lítajících talířích kolem a má nějakou fyzickou podobu a bytosti, které prostě fyzickou podobu nemají, s kterými mají nějaké setkace v takových těch astrálních rovinách, což si myslím je strašně široký jakoby spektrum. Prostě mluvíme o bytostech, který můžeme potkat v podstatě kdekoliv jinde, než tady za běžný dobře, takhle to řeknu. Takže astrální rovina je určitě nejjednodušší a nejdostupnější způsob, jsem přesvědčený v podstatě pro kohokoliv, jak mít jakoby kontakt. Jde tam potkat spousta bytostí pod, myslím si, snících lidí, kteří prostě sní a nějakým způsobem se tam nacházejí, přes bytosti, které tam jsou jakoby zakotvené trvalé nějakým způsobem, jsou to astrální bytosti a takové nebo mapové. A nebo jsou to bytosti mimozemské, které prostě mají třeba někde to fyzické tělo nebo fungují, můžou fungovat v naší fyzické rovině, ale velice dobře můžou fungovat i v těch astrálních.
setkat, když oni třeba mají vůli nebo chtějí. A samozřejmě pak s dalšíma bytostma eventuálně z vyšších o nějakým způsobem vibračních nebo myšlenkových hladin. Takže myslím si, že pro každého člověka, pakliže chce a pustí si to do svého života, je to přístupný. Ten člověk by asi měl mít nějakým způsobem nějaký vstupní předpoklad. To je asi hlavně zájem. Prostě, když to někoho nebude zajímat, tak se mu to může sice přihodit v rámci třeba auto nebo něčeho, ale obvykle zůstane u toho jednoho zážitku. Dá se s tím pracovat, dá se to kultivovat, jde to rozvíjet a je to v jistém smyslu trošku jakoby life changing, když to tak řeknu, prostě mění to toho člověka nějakým způsobem. Takže já si myslím, že hlavním předpokladem je prostě chuť a zájem o to. Dokonce jsme tady došli v poslední době tak daleko, že opravdu intenzivní jakoby upřímná touha nebo pohnutka nebo záměr. Chci, aby se to spustilo, chci mít prostě mimodělný astrální zážitek. Mnohdy může stačit k tomu, aby se to opravdu jakoby spustilo a nějaký ten zážitek jakoby nastal. Myslím si, že tak silný to je a tak přirozený pro člověka to je. Byť v dnešní době, navážu tady zase trošku na předchozí příspěvek, je to odsunuté hodně mimo tu hlavní kolej prostě směřování naší společnosti. Když se tím už někdo chce jakoby zabývat a říct si, bylo by to fajn, nebo chci si to vyzkoušet, z jakýchkoliv důvodů, třeba že to chci popřít, nebo chci to objevit. Já jsem to rozdělil tu přípravu na to do takových třech fází podle vlastní zkušenosti. To je příprava denní, je to příprava noční, nebo spíš praxe. Tak praxe denní, praxe noční a praxe toho přechodu mezi bděním a sněním. Takový ten limbus, jo, nebo prostě jak člověk ještě není úplně ani spící, ani bící. Ta denní příprava je taková, že bych asi nejjednodušší a nejvstupnější. To v podstatě vychází nějakých třeba, nebo člověk se může odpíchnout od nějakých metafyzických úvah, že začne prostě uvažovat víc abstraktně, začne si prostě číst určitou literaturu, zaměří, teď mluvím úplně od základu, jo, že prostě je to člověk, který nějakým způsobem se o to nezajímal, nějakým způsobem se nasměruje trošičku, já nechci říct prostě do toho ezoterična, jo, ale blíž k té mystice, blíž k té metafyzice, prostě vytvoří se kolem sebe nějaký nový prostor v podstatě a dá tomu místo ve svém životě. To je první předpoklad. Druhý předpoklad je trénink bdělosti. Jo. Bdělost to je taková ariadnina nit, která se celým tím procesem táhne, na tom to všechno stojí. A já si myslím, že spousta lidí vůbec ani trošičku nemá natrénovanou bdělost. Oni prostě jsou vzhůru a myslí si, že jsou bdělí. Vůbec nejsou prostě. A trénovat bdělost i v denním životě, když se jenom řeknete, budu pozorovat v průběhu dne, jako sám sebe, nějakým procesu introspekce nebo sledování sebe země ze stanoviska pozorovatele, tak uvidíte, kolikrát prostě si zapomenete úplně, jo? Za minutu prostě někdo přijde, něco řekne a jste v hlavu, prostě nepamatujete si, že jste si něco takového jakoby snažili vštípit. Takže trénovat tu dělost, trénovat to stanovisko pozorovatele, jo? Já jsem prostě pozoruju ten svět jakoby nějaký film nebo nějakým způsobem s tím interaguju. A maličko se jakoby vnitřně distancovat, nebo mít tam vzadu jakoby rozsvícený to světýlko, dávat si do hlavy nějaký ten jakoby program, že trénuju tu dělost, uvědomuju si sám sebe v kontextu tohohle místa, snažím se vidět třeba slovy třetí osoby, nebo jakýkoliv nový prvek, který to vnímání trošku jakoby rozšíří. Další důležitá věc je pakliže člověk chce ty zážitky v sobě
nějakým způsobem kultivovat nebo vůbec pustit, je třeba simulace probuzení té bdělosti. Jo. Skvělý je, na to navážu v té noční části, už během dne třeba jedete autem nebo čekáte na zastávce nebo v metru sedíte, třeba vybavit si situaci, že se jakoby probudíte. Vy se zjete vzhůru a normálně to, ale zkusíte si představit proces, že se vám zdá své, že jste ve snu a teďka zrovna jste se probudili v tom snu, že vám naskočila bdělost. Já jsem tady v tom místě, nějakým způsobem si ho prostě periferně jakoby proskoumáte, trošku jakoby to byl, přistoupíte v tu chvíli tomu, jakoby to byla halucinace, nebo jakoby to byl sen. V mysli to způsobí takový určitý, je to nový podnět, který si může v závislosti, když se bude zdát potom sem, může se ho vybavit, jo? Protože třeba tam v tom snu, který bude úplně běžný sen, nastane situace, která bude fungovat jakoby spouštěč, bude podobná situace, třeba jako ve který jste se vyskytli v ten den, a v podstatě tou asociací tam může přeskočit ta jiskra a ta bdělost vám tam jakoby může naskočit a může to být takový jakoby spouštěč. A další důležitá věc, bez který si myslím, to nejde, je sbírání energie. Já si myslím, že na všechny v podstatě výlety a experimenty tohohle druhu a vůbec měnění stavu mysli a tak dále, je třeba určitá energie, určitá forma energie. A když ji člověk nemá, tak se mu to prostě nespustí, jo? To bez benzínu taky nejede. Jo? Takže nemám to úplně pojmenovaný, nevím přesně, jaký druh energie to je, ale je zapotřebí ho v podstatě sbírat a koncentrovat, budovat si v sobě určitý jakoby rezervuár. A Kaspa Neda na toho jako hodně narážel, kdy v podstatě, když začínal se sněním, tak Don Juan mu půjčil svůj energii, aby mohl prostě naskočit. A ve chvíli, kdy mu ta energie došla, tak Kaspa Neda by to nefungovalo prostě. Já nevím, ale jestli teda jenom krátce to můžu vstupit, to je přece ta úplně normální elektromagnetická energie, kterou zkrátka to tělo vyzařuje. Ale je to možný. Která je měřitelná a jako to je všechno, že? No, prostě stačí jenom být prostě dostatečně živej a jako, že to není žádná záhada. No, proti tomu, jako, je to docela dobře možný, že to tak asi je. Jo, nemám to podchycený takhle exaktně v tomhle smyslu, ale že je to elektromagnetická energie, jsem slyšel už jako z různých míst. Možná jo. Jo, prostě to, co mozek vyzařuje, to, co srdce vyzařuje, jo, to je prostě normální měřitelná elektromagnetická energie. Určitě tomu směrem tam docela dobře, je možný, že to prostě elektromagnetická energie. Já většinou potřebuju tak jako týden 14 dní, když si řeknu, že prostě něco podniknu, jakoby změním nějaký stav vědomí, nebo zkusím sobě nabudit, vůbec odstartovat nějaký mentální zážitek, tak v podstatě ten týden 14 dní mi třeba jakoby trvá, než to naskočí. Když se o to snažím jakoby cíleně, před pár dny jsem v podstatě se po kajíce po delší době, jsem si dopřál nějakou jako 3/4 hodinku meditace. A myslím, že třeba meditace velice funguje jako velice dobrý nástroj na kumulaci té energie. Takže pokud člověk sobě bude kultivovat nebo nějakým způsobem započne meditační praxi v podstatě jakéhokoliv rozumného druhu, tak si myslím, že to ta energie potřebná na všechny ty věci se bude mnohem líp jakoby sbírat. Takže to je taková obecná denní příprava. V podstatě jsou to relativně běžné věci, nic nedostupného, jenom člověk se musí vyšetřit nějakou kapacitu v tom svém nabitém programu, aby se tím zabýval a nechal tomu nějaký prostor. Ale je to to nejjednodušší, není to takový záhadný a člověk si to může prostě, když si to někam poznamená, jo, a párkrát zase se na to podívá, tak si vzpomene a prostě je to ještě jakoby z toho všeho to nejjednodušší. Další fáze, to je noční fáze během snění. Jo.
jenom se vrátím k tomu, že jsou to vlastně přípravní nebo v podstatě běžící, nebo, ale přistupu k tomu teďka jako k přípravným fázím, k tréninkovým fázím na spuštění jakoby kontaktů v astrální rovině. Jo. Takže denní fázi máme. Noční fáze to je prostě práce se sny. Ta navazuje na tu denní. Může se, jo, tam jsou nějaké pěkné obrázky. Vychází to, v podstatě všichni lidi asi budou vycházet z úplně obyčejných snů, které se zdají v podstatě každý den. Někdo si ty sny nepamatuje, ale to neznamená, že jakoby nemá. Já nebudu zabíhat do nějakých podrobností, kterým ani nerozumím, o tom, co se děje prostě v mozku během snění a jaký jsou tam fáze a kde si co si. Prostě lidi mají sny a většinou jsou úplně zmatený a všichni víme. Základním a výchozím modem, který je zároveň trošku takový taxisův příkop, je, že v tom snu musí někde v jakýmkoliv bodě naskočit bdělost. Což už mám pocit samo o sobě je věc, která naprosto míjí drtivou většinu lidí. Jo, že ani nenapadne, že ve snu se identifikoval, jako já jsem tady, já mám svoji vlastní vůli a můžu tady v tom snu dělat nějaký vědomý rozhodnutí, to znamená, můžu jít kam chci, můžu relativně dělat, co chci, můžu mluvit s kým chci a tak dál. V tu chvíli ten sen, nějakou jakoby záhadou to řeknu, začne být mnohem skutečnější. To způsobuje především to, že se jakoby zastaví. On se přestane měnit. Jo. On se přestane měnit a zakotví se jakoby v čase. To znamená, když bych jsem měl nějaký sen, že jsem prostě letěl letadlem a zároveň jsem byl někde v Sámošce a najednou jsem byl prostě z čisté jasna tady a v tuhle chvíli by mi naskočila bdělost, tak tahle místnost mi tu zůstane prostě a nezmění se ani neodletí. Jo, což je strašně důležitý faktor. A ono nějakým způsobem se stane, že najednou ten pozorovatel jakoby začne mít pocit, ono to všechno zhoustne, zhutní to a začne to být mnohem skutečnější. Samozřejmě závisí to na tom, na kolik procentů ta bdělost jako naskočila. Jo, za začátku to bude na krátičkou chvíli, jo, pak to zase zmizí. Ale jde se o to odpíchnout a jde s tím jakoby pracovat dál. Takže probuzení bdělosti ve snu je nejdůležitější. Jde si to naprogramovat přesně v ten den, před nějakou asociaci. Já, když jsem jezdil do práce metrem, tak jsem tyhle ty věci dělal v metru. A když jsem mi potom třeba ve snu zdál, že jedu metrem, což mi zdálo relativně často, protože jsem tam neplnoval, tak jsem tam měl relativně prostě dost styčnej důvod, kde na základě nějaký asociace mi ta bdělost mohla neskočit. Nebo mi to třeba naskočilo, když v tom snu jsem se ocitnul ve velice nepříjemné situaci. Jo, někde, že mě někdo dal na mučidla, nebo já prostě nevím, něco takového, jako ježiš, já prostě nechci. A teď se spontánně člověk snaží probudit a místo toho, aby se probudil, opravdu mu naskočí ta bdělost třeba taky. Výborná metoda, je, co jde trénovat i během dne, je, a to je zkastanedy teda, hledat svoje ruce, najít ve snu svoje ruce, to je známá věc a skvěle funguje, jo? Nebo může to být cokoliv, jo? Ale hledání vlastních rukou, to funguje prostě bezvadně, jakmile najdete svoje ruce, tak vám dělost naskočí a minimálně chvíli udržíte. Takže to je bezvadná věc, jakmile vám to dělost začne tu a tam prostě naskakovat, tak se jich snažit držet. A to tak asi se dá udělat, že kontrolujete neustále ten prostor kolem vás, že se nic nemění prostě, jo. Kontrolujete různý prostě detaily, jo, tamhle jsou repráky, tady je obraz, tady je kytka, tamhle je okno, jo, zase jsou tady pořád ty repráky, je tady ta kytka, je tam to okno. Jo, prostě přeskakovat kolem sebe, sledovat se, vnímat se v tom prostoru a ono se to bude, ono souvisí, je to jako ze svalem, jo, ono si na to nabykne a dostane určitou setrvačnost. A líp se vám s tím potom bude jakoby pracovat.
dá se mluvit s bytostma, o prostě bytosti, který potkáváte ve snu, tak začnete s nima mluvit třeba nějaké jako otázky, které si prostě racionálně sformulujete v sobě, ku příkladu. Jo, nebo prostě k němu přistoupíte, jako by to byl člověk na ulici, jako jo, dobrý den, já jsem tady jako třeba návštěvník, jo, a na něco se zeptáte, třeba dá se to, jo, dá se to. A prostě nějakým způsobem se tom snažíte, se v tom snažíte udržet, cestujete z místa na místo, jdete z bodu A do bodu B a sledujete prostě to, tu cestu, že je kontinuální, že prostě neskáčete nějakým způsobem. Tady v tom místě se to hodně, myslím si, jako rozděluje na tu cestu, kdy se pracuje dál s tím snem a dál se rozvíjí ta schopnost snění, a nebo to bude směřovat jako vlastně příprava k tomu astrálnímu cestování, když to tak řeknu. Já si myslím, že astrální cestování je mnohem jakoby jednodušší a přístupnější a bližší k fyzickému světu, než potom dál, tady od toho místa, ta práce se sny. Já si myslím, že ty snové roviny, že jsou mnohem jakoby vzdálenější než ty astrální sféry. Člověk se tam může ta mysl dostat mnohem jakoby dál a z jistých okolností to může být jako mnohem nebezpečnější. Takže protože je možný hledat, když teda už někdo opravdu chce, i v tom snu hledat třeba různý průchody, jo. Průchody někam jinam, jo. Je možný v tom snu, když vám běží vdělost, že dojdete, řeknu to, jste prostě v místě a jako v nějaký obci, třeba tam, kde to znáte, je to tam trošku jiný, to je jedno. A najednou v reále třeba můžete jít pořádal, jedete autem, prostě všechny místa jsou propojený. Ale v tom snu to tak být nemusí, jo? Najednou se prostě dostanete na konec cesty a ono to tam dál jakoby není, nebo je tam kopec, nebo je tam cokoliv, jakákoliv překážka, že dál jakoby nemůžete, jako teritoriálně myslím. Ale může tam být nějaký průchod, nebo tam může být nějaký jaký člověk, který je vlastně strážce nebo vrátný, jo? To tam opravdu je takovýhle věci. Jo, takže a tam stačí většinou, já to moc nepokouším, jo, a spíš čekuju, jako říkám, jo, tady vrátně, jak jsme na konci, chci tam nechat toho. Jo, takže v tomto místě bych tady jako udělal stopku. Takováhle úprava úplně bohatě by stačí, jo, pojmout ty sny jako trénink prostě vdělosti. Už v tom snu zakusíte jinou kvalitu vlastně bytí, stavu mysli. Ono to jakoby jinak chutná trošku, je to prostě jiný ovzduší. Jo. A ten člověk nebo ta mysl, která se tady identifikuje normálně jakoby já, se tam taky identifikuje jako já, ale trošičku jakoby jinačí. Všechno je to mnohem méně jakoby podmíněný. Jo. Tady na člověka neustále utočí spousty myšlenek, pochybností, čas prostě, že jo. Tamhle to jak mě není. A tím bych ukončil asi tu, o tomhle by se dalo mluvit jako strašně jako víc do hloubky a mnohem dál, a v tuhle chvíli to stačí. A potom ta úplně, co se týče astrálního cestování, kritická oblast, já tomu říkám akční zóna, to je právě ten limbus, kdy člověk usíná, ale ještě jakoby nespí. Protože to v podstatě na to máte obvykle velice krátký čas, většinou takhle prostě. Se s tím relativně jakoby těžko pracuje, ale je to, když to člověk už podchytí nebo se mu přihodí, že v tu chvíli, kdy je na tom přechodu spaní a mění, že si tu bdělost tam udrží, tak má v podstatě, myslím si, otevřenou cestu k tomu nějaký jako experiment nebo zkušenost vlastně zažít možná skoro i hned. Tady v tom, protože, proč? Ve chvíli, to je moje zkušenost, jakoby, ve chvíli, kdy člověk usíná, tak jde si to představit tak, že jako astrální tělo je prostě, je to hmota, ale taková jemná, je to jemnohmotný prostě tělo a myslím si, nebo asi to tak je, že v podstatě nejbližší tomu tělu fyzickému,
jakoby, že je další v pořadí, co se týče té hmoty. Jo. Takže ono je ve fyzickém těle nemožně zakotvený. Jo. Jestli to představuje, že tam máte různý prostě uchyty, příslavky vevnitř, jakoby, a ono je tam prostě chycený. A ve chvíli, kdy tělo, fyzické tělo, přesvědčíte o tom, že spí, přičemž mysl pořád jakoby vidí. Do toho stavu je možný se i promeditovat. Jo? Pokud někdo hodně medituje, tak se do toho bude promeditovat. Takže ve chvíli, kdy přestože vám běží mysl a jste vidělí, přesvědčíte fyzické tělo o tom, že spí, tak ono pustí prostě. Jo? Ono pustí a to astrální tělo je možný v podstatě jakýmkoliv způsobem dostat ven, že se jakoby vycukáte třeba, jo, nebo že se nějakým způsobem naladíte, třeba snažíte se naladit mysli na frekvenční nebo vibrační rovinu nějakých bytostí, které jsou někde jinde. Ono vás to tam jakoby stejný přitahuje, jakoby stejný, že jo, nebo princip magnetismu trošičku. Ono vás to tam jako začne táhnout, jo, u příkladu. A nebo se to může dít i samovolně, což se dělo mně před, já nevím, 10 lety nebo tak, že a to může být velice dobrá cesta, si myslím, ne tolik řízená a trochu dobrodružná, že prostě člověk se snaží dlouho usnout, ale nemůže, jo, nemůže prostě zabrat, nemůže usnout a dostane se do takového jakoby divného stavu. A začne, nebo já jsem, když jsem v tom stavu jakoby byl, jo, když jsem se dlouho hodiny prostě snažil usnout, ale nemohl jsem jakoby zabrat a furt jsem byl tak jakoby, že jsem začal cítit jakoby astrální síly. To znamená, cítil jsem, že na mě něco, nějak leží váha nějaká, jo, nebo že mě něco táhne prostě doleva, že mě to táhne doprava, jo, že mě to táhne za nohy prostě ven z těla. To jsou prostě to, svědčí o tom, že se vám to vnímání přepnulo z fyzického těla do toho astrálního a vnímáte vlastně ty astrální síly. Když je to neřízení, což za začátku může být neřízení, většinou ty zážitky mají trošku takový jakoby temný nádech, nebo jsou to děsy, jde to nazvat prostě děsy. Jo? Jsou to děsy, ale to může odradit. Ale já jsem to dal trošku jako dobrodružně, takže jsem říkal, no, aspoň, že je to nějaký zážitek, i když je děsivý, ale aspoň nějaký. Takže stačí se toho nebát a za začátku ty děsi prostě tam jako můžou být. Můžete, když se dostanete jakoby ven z toho těla, nějakým prostě plujete po té místnosti třeba, můžete vidět různé bytosti, černé skvrny nebo jakýkoliv prostě formy. Je to černý, já jsem to vnímal černě, že je tam tma, jo, teď tamhle v rohu prostě, jak stojíš ty, nebo jak je kamera, tak tam na mě kouká, to se takhle zlověstně prostě, ale je to černý a nemá to tvar. Ale ono, když se tím nezabýváte, tak ono to na vás v podstatě nemůže, jo, ono to se snaží vás jako vyprovokovat k tomu, abyste se toho báli, když na to budete dlabat, tak ono to na vás prostě asi nemůže, jako by běžně, takže to brát trošku jako by dobrodružně. Takže i tohle je cesta. Jo. Se začátku ty děsi prostě můžou být a setkal jsem se s tím a četl jsem to i v jiných knížkách, že se mnohdy jakoby v té první fázi dostavu. Jo. Ale není problém se přesto dostat, že budete buď to nějaký normální jakoby rovině, anebo přímo i v těch vyšších, tak já nechci říct zblážených, jo, ale prostě, že cítíte, že to tam mnohem všechno víc jakoby prosvědlení. Takže to je já jsem vždycky vyhledával, jakým způsobem přesně se jakoby uvolnit. To není důležitý v podstatě. Jo? Důležitý je přesvědčit to fyzické tělo, aby pustilo to tělo astrální. A to se nejvíc udělá tak, že ho prostě přesvědčíte o tom, že spíte, když vlastně ještě nespíte. Není to zase až takový problém. Když má člověk dost nakumulovaný té energie, a má v sobě naprogramovaný v hlavě prostě ten záměr, že třeba ty 3 týdny, 4 týdny předtím se soustředil na to, že to chce jakoby spustit a tak dále. V podstatě jakkoliv. V tuhletu chvíli, kdy se jakýmkoliv způsobem dostanete z toho těla, tak to už je to hodně na vás, na tom, jak na to navážete dál.
Jo, jakým způsobem s tím dál pracujete? To je takový první krok k tomu, abyste měli vědomý kontakt s nějakýma jinýma bytostma. Jo, do tohohle bodu jsem v podstatě se chtěl jakoby dneska vystát a víceméně to tu ukončit, i když k tomu ještě řeknu pár věcí. S tím, že ono to, když se to spustí, když máte ten zážitek, tak to vypadá docela jakoby normálně. Jo. Ona totiž, ta mysl se převadí jakoby rádio do jiný hladiny. To je jedno, jestli je to nějaká nižší, hrubší, temnější hladina, nebo nějaká prostě prosvětlenější, vyšší hladina, to je jedno. Prostě ta mysl najednou funguje jakoby jako rádio převaděný na jinou stanici a zjistí, že to není něco úplně jakoby neznámého, jo? Něco, kde by prostě byla bezbraná a nevěděla, co má dělat. Ona to ví, jo. Ona to pořád jakoby vnímá. Problém nastane, až když se vrátí to jakoby zpátky. Protože tam zapůsobí ten přechod, že se tam něco přeladí takhle zpátky. A to jde opravdu velice rychle. Takhle, jak jste tam, tak zakotvíte zpátky v těle, ono to dělá. Jo, takhle rychle. A naskočí vám to normální myšlení. A tam jsou dva velký problémy. První je ta bariéra zapomnění. To způsobuje to, že si většinu ze snu nepamatujete. Jo, když budete mít nějakou delší cestu, taky budete mít problém si pamatovat spoustu detailů. Málo by si budete pamatovat kontinuálně. Tu a tam jo, ale ta bariéra je fakt prostě silná. Jo. To je další taxi příkop. A druhá věc je o tom, že začnete přemýšlet, začnete pochybovat, říkat si, to je ten smysl, to byl sen, to se mi zdálo a tak dál. Určitě je dobrý, a to bych zdůraznil, dělat si zápisky, jo. Protože ve chvíli, kdy se vrátíte, probudíte se, tak je to ještě tak jakoby živý. A no za tepla si to prostě ze sebe všechno rychle prostě napsat. Protože za 2 hodiny, za 3 hodiny už si spoustu věcí pamatovat nebudete. Přečtete si to, tak se vám to vybaví. Většinou, co nezapomenete za prvních 5 hodin nebo tak, to asi nezapomenete a pamatujete si to furt. Takže určitě zápisky. A trénovat tu paměť. Hned po tom probuzení si vybavit co nejvíc těch věcí. Ideální je jít kontinuálně potom, odkud si to pamatuju, od jakého bodu. Správně, a byste se to měli pamatovat úplně od začátku. Od té chvíle, kdy jste se uvolnili. Protože já si myslím, že to, co jsem tak vypozoroval, je, že je snažší si pamatovat a uchovat si přesně obraz toho, co jste dělali, nebo co jste vnímali, když jste byli v blízkosti fyzického těla. Jo. Tam to nějak prostě funguje jakože dobře. A že čím jste dál, tím je to takový horší, jo. Tím víc se ta mysl vzdaluje, tím víc se to prostě mění, jakoby to vnímání. A s tím větší dálky se jakoby vracíte, je jedno, jestli myšleno v kilometrech, jo, nebo nějaký jako transdimenzionálně, nebo já nevím, jak to říct, prostě mimo prostoru, je to jedno. Čím dál jste v podstatě v jakémkoliv smyslu od fyzického těla, tím hůř se to potom jakoby pamatuje a zpracovává. Takže v ideálním případě mít kontinuální vzpomínku od chvíli, kdy jsem se uvolnil, do chvíli, kdy jsem se do těla vrátil. Jo. To je zároveň výborná odpověď na to, s čím asi mysl běžně jako normální vyrukuje, že se mi to prostě zdálo. Ve chvíli, kdy tam nemáte černý místo, kde tam není ten punkt bezvědomí, jo, že prostě a potom, že se někde jako najdu ve snu, tak víte prostě, že se vám to nezdálo. Protože ta vdělost je tam kontinuální. Je jedno, že ten zážitek bude třeba 5 vteřinový, že vyskočíte, kukne, nebo něco a zase skočíte zpátky, to je úplně jedno. Důležité je, že ta bělost, ta ariadnina nic, to je důležité na pořád sledovat. Jistě může být spousta skvělých zážitků, to je jisté, že se spousta těch astrálních zážitků se může odstartovat třeba spontánně v průběhu nějakého snu nebo v průběhu toho, že jste spali, pak jste se noci probudili a tam jste znovu usínali, že se to odstartovalo nebo tak. To je spousta různých druhů.
Ale to nejdůkaznější je, že se vědomě prostě uvolníte a pamatujete si to celý až do toho návratu. Jo, tam to si to většinou jakoby, jako nevyvrátíte. Jo. Oni jsou možný i uvolnění toho druhu, někdy se to stane spontánně, že se, je možný se uvolnit s otevřenýma očima, jo, než fyzické tělo prostě zavře oči a vidí tu tmu, že se prostě uvolníte ještě předtím, ty oči se tak jako zavírají mezi tím a se odevírá, jakoby ten, když to tak řeknu, to třetí kolo, nebo ten by ten astrální zrak, takže tam prostě víte, jakoby, to vidíte dokonce. Ten posun, jak to posunulo a tak dále. Takže tím bych tady asi skončil, myslím, že jsem toho napovídal, že jsem chtěl opět. A bude-li nějaké příště, tak bych asi navázal tady od toho místa a zkusil bych přiblížit nebo převyprávět stylovým obrázkem nějaké vlastní jakoby, cesty, vlastní výlety, kontakty s nějakými bytostmi, ať už byly mimozemský, nebo prostě astrální, nebo jakýkoliv, v tuhle chvíli je to myslím celkem jedno a víc popovídat třeba o nějakých charakteristikách a průvodních jevech, které ty kontakty můžou mít, nebo ty zážitky, jakým způsobem se můžou projevovat ve chvíli, kdy jste tam, a jak se můžou jakoby změnit, kdy se vrátíte zpátky, jo, že prostě tam se to nějakým způsobem překroutí a podobně. A podobně. Takže tím jsem vyčerpal svůj 10-minutový blog o třech fázích nácviku, prostě kontakt nebo astrální uvolnění s cílem teda kontaktovat nějaké bytosti, fázi přípravnou denní, fázi přípravnou noční a fázi tu aktivní zónu, to je vlastně volný vlastně. Takže asi tak bych to dokončil. Takže předám to, že to nechápu. Já mám dotaz, jestli už se stále prostě v kruhách. Dobrý dotaz. No, asi nebyl. Já mám pocit, dneska jsem byl astrálně na Suchově a byla to docela dálka teda. Ale no, nebyl. Byl jsem, myslím, jednou skoro, když jsem se to teda hodně jakoby programoval, jak jsem o tom mluvil už posledně, že jsem si říkal prostě, až budu mít výlet, tak prostě musím jakoby do toho kruhu, pak jsem si to tam vštěpoval. O tom jsem nemluvil, že je důležitý vštípit si nějaký záměr, nějaký cíl prostě, protože jinak tam se to trošku rozplyzne, je to víc takový půdový nebo prostě. Takže a pak jsem do toho trošku jakoby, pak to vychladnul a opustil jsem to, takže musím ten záměr znovu asi jakoby naprogramovat a pojmout. Ale platí to, co jsem říkal posledně, když jsme se o tom bavili, že prostě je to dálka, jo. A ono tam letět vyloženě v tom, teď je to prostě jenom ta moje zkušenost, je někde v Anglii, kde to bylo, že tam je prostě ten kruh a odsaď jako by letět cíleně do té Anglie a sledovat to nějak, to je prostě, to je jako brodice jakoby bažinou, sledovat tu zem, sledovat nějaký směr, je to prostě dálka. Já, a i když jsem měl tu ideu, že prostě chci k tomu kruhu, tak nejdál jsem se, když jsem letěl přes vodu a bylo tam pobřeží a do toho pobřeží jsem cítil, že už prostě nemám energii, abych tam doletěl a stáhlo mě to zpátky, takže mi došlo palivo v podstatě. mám to nějak jakoby v hlavě, ale konkrétně, že bych tam opravdu byl a nějakým způsobem s tím experimentoval, tak jsem jakoby nebyl. Jo, nevím, jsem se k tomu přiblížil tím, že jsem teda si naprogramoval, nebo měl jsem záměr tam letět a dostal jsem se k nějakému pobřeží, který bylo úzký a takový oblí a jsem říkal, ježiš, já už jim, že to prostě neudržím, už mi to tady vtíká, už nemám palivo. Jako tam prostě vrtulník, jak tam zastavuje vrtule, jo, prostě ještě zrážku, jo, ale prostě šmitec a
a spadla pec na kára. Takže asi tak, no, budu si to muset asi znovu nějak jako naprogramovat jako prioritu a zkusit si tam někam zafrčet, ale nevím, jako, nevím, jak to může vypadat, taky to tam může mít otisk. Uvidíme, no, snad doufám teda. Není noč. Takže jo, je to na tobě. Je to na tobě, jinak jim zase zhodu. Dneska jsem, teda moje jméno je Radim Rixí. Zajímám se o tyhle věci okrajově, ale i moje okrajové zájmy jsou poněkud vážné, nebo poměrně... Mám široký záběr, že se zaobírám hodně věcma. A tady ta problematika mimozemšťanů, UFO a podobných věcí je velice zajímavá, protože ono to krásně testuje vědecký odstup, jestli jste schopni nezaujatě se na to dívat a hned tam jakoby nevmanipulovávat naučení mentální vzorce do těch předpokladů a interpretací, jako co to je. A já jsem dneska strávil celý den tím, že jsem jakoby dělal rešerši na internetu o těch nejlepších důkazech. A co mě velice pobavilo, že když to velice shrnu, tohle je velice dobrý video, já když dovolíte, jak ho pustím. Není to to, co teďka na mysli, ale tam je natočený, jak... Ono je to zvětšení, tady lupo jsme stáně lupovi, to je nevím, jestli je pravdivý, to asi podstatný zase tolik není. Uvidíme, jestli nám vidíme, jestli to bude. Jestli to bude. Jestli to bude, protože mu přijde, že... Máš plugin tam instalovaný? Je tam instalovaný, ale spíš, že to nestíhá. Alebo ještě to zkusíme na Firefoxu, protože ho přes to fixuje. No, když se přistupat. Tam můžeš odpět. Dobrá, takže jaký resumé dneska z těch videí, co jsem po nich koukal? Velice mě zaujal Američan, který byl pravděpodobně vlastně údajně unášený. A takový dvě kuriozity, co mě zaujaly, je, že když šel skrz to okno, protože oni většinou ty lidi jsou paralyzovaný a pak nějak třeba levitujou, ale v tomto případě on chodil vždycky ven, on byl, nevím jestli na samotě, a vždycky chodil někam do lesa a vždycky se mu to docela hodně vytvořilo. Takže se jde tady napravo nahoře, kde člověk z práce domů, jo? To je spíš jako kuriozní zahájení, ale tohle je možná nějaký komentovaný to video. Aha, to je jiný video. Ale třeba to tam ukážu taky. Sledujte tady napravo nahoře. Když je člověk z práce, že to přijde poměrně vtipný. Poslouchejte ten šanc. To je second flash of light, now in fetal position. Then moments later, now erupting. Seconds later, stagger right to left, out of frame. According to the author of the letter, the footage was copied from a surveillance system. He reports that soon after the incident, the victim abruptly quit his job and moved away. The letter writer claims that the tape is valuable and expects to be paid for it. We provided it to some experts for their analysis. Yvonne Smith is a well-known hypnotherapist and UFO researcher. She chairs a support group that counsels abductees. The stories her patients tell bear a striking similarity to the incident on the tape, particularly
the victim's disorientation. I work with many people that they suffer from post-traumatic stress disorder. Something happened to them, externally happened to them, that they don't maybe quite remember, but they know they became ill. They know that, you know, they came back and it was 1 o'clock in the morning, and what happened? They always just opened the gate. It was 11:15, and then the next thing I remember, it's 1 o'clock in the morning, and I'm sick to my stomach. What happens during the missing time? Abductees claim they've been rendered immobile, transported to a craft, confronted by alien creatures, and taken to an operating room. Takže dnešní den byl ve jménu studie rasy takzvaných šedí. Někdo říká šedáků, někdo šedíváků. A co je takový záběr? Byl tam kromě tohohle videa, kde máte spousta zajímavých videí, o kterých je těžký rozhodnout, jestli je to pravda nebo ne, to každý asi ať si udělá názor sám, ale sranda je, že ono není moc o co opřít, jestli je to fake nebo jestli je to pravý video. To znamená, že vůbec v průzkumu těchto oblastí jako jsem vymyslel takovou metodologii, jak se vůbec s tím poprat. Ta metodologie, jak vůbec pracovat s těmihle věcmi, které jsou tak trošku fuzzy, spočívá v tom, že vychází ze základního předpokladu, že všechna tvrzení, které máte a všechny jistoty, jsou pouze relativní a vymezený vůči něčemu, čemu věříte. A vlastně v absolutním měřítku je to koule, kterou můžete otáčet libovolně a stejně se nikdy nedopátráte z hlediska časoprostoru pravdy. To znamená, že základní jakoby na základě Gödelova teorému vycházíme z toho, že je absolutně vědecky nemožný popsat situaci pravdivě už jenom z principu. A vlastně vědecky to je přes ten Gödelův teorem jednoduše vysvětlitelný, že buď ten systém má trhliny a není konzistentní, a když je konzistentní, tak ale zase nemůže být sám v rámci sebe vymezený, protože se musí opřít o něco dalšího, když to řeknu velice stručně. To znamená, že buď máte nekompletní systém, anebo ho máte kompletní, ale není konzistentní. A vy si musíte vybrat jednu z těch věcí a ono to vlastně potom vede k tomu, že jakýkoliv výrok, ať už se domníváte, jestli je pravdivý nebo ne, tak je to úplně vlastně jedno, protože ve výsledku je to všechno jedna velká hromada, když bych to vztáhnul k těm ještě ezoterickým a buddhistickým věcem světa klamu, buddhistický pojem mája, svět klamu, to znamená, že z hlediska toho já vyvozuju, že není vůbec pro naši diskuzi tolik podstatný, jestli tato věc je pravdivá nebo ne, protože podstatný je, co se stane, když v rámci té metodologie se tím začneme do hloubky zabývat, začneme načerpávat tisíce informací, který vůbec nemusí být založený v principu na pravdě, ale jenom to pozorujeme. Pozorujeme, co všechno k nám chodí a začínáme s tím interagovat, začínáme reagovat na to a začínáme vyvozovat nějaký závěry. To znamená, že já jsem se do toho vrch po hlavě bez ohledu na to, jak pravdivá jakoby, informace k mně přijde, protože z hlediska té metodologie je mi jasný, že nikdy se pravdy v této formě a v tomto časoprostoru jako těžko dopátrá. Že se domnívám, že v duálním světě toho jde špatně dosáhnout. Domnívám se, že s naší cestou je spočinutí v singularitě a pochopení to skrz splynutí s absolutnem. A tam bych považoval tu cestu za smysluplnější. Takže z toho důvodu ta metodologie, jak zkoumat ty věci, spočívá v tom, že vy jdete a díváte se na to a hledáte souvislosti. Vůbec nemůžete dokázat ty věci na začátku, ale vy jdete o 10 pater dál, třeba i o 12, když víte zhruba kudy. A pak zjistíte, že to první, druhý, třetí patro vlastně už se vám samo rozkládá jako evidentní a už to neřešíte, nebo se vám to zpětně začne skládat přes úplně jiné věci. A nebo je tam side effect, že skrz ten 12. patro si uvědomíte spojitost úplně odjinud. Konkrétní příklad. Tak například u těch rasy šedých, který údajně teda mají dělat ty únosy, které jsou područí jiný rasy, které jsou područí a končí to u rasy Alpha Draconis, která jakoby to má tak nějak na svědomí a teďka my jsme mluvili posledně o té královské linii. To znamená, že praktická analogie, že vy si pak uvědomíte, odkud z pohádek můžou být ty draci nepříjemní. Že
Čili to pak stáhnete chvíle na sádě, zjistíte, jak se reflektuje jejich způsob fungování jakoby nadgalaktický působnosti s tím, jak se to zrcadlí v tom, jak se věci mají v současné době na Zemi, jakým způsobem jakoby tady to bahno, o kterém jsi mluvil, z hlediska vibrační kvality se tady dosedá na Zemi, jakým způsobem se propočuje náš biologický materiál jakoby těm rasám, můžu říct, si trochu říct biologickým strojům, pokud to teda nevím, když to nemá tu boží jiskru a tak dále. Tak, že to je jakoby trošku jiný typ bytosti. Ukázky biologických strojů. Takže tady máme teďka trošku jinou rasu tam. To jsou myslím reptiliáni. Ale já jsem se dneska zaměřil teda na ty šedí s tím, že mě zajímal třeba jeden ten Američan, našel jsem si takový ty filmy bez evidence, jako kde to máte opravdu, že svědci, detektory lži a opravdu takový ty tvrdý přístupy. A v jednom tom videu jsem právě si všiml, že ten Američan, jak pravidelně chodil, tak vlastně tu stopu měl skrz zavřený dveře. Půlka stopy byla za zavřenýma dveřma, půlka stopy byla jakoby ve vnitř místnosti jakoby skrz to sklo a vlastně měl ty otisky do lesa v trávě, jak tam jako šel. A oni ho učili, protože já jsem jako informatika, zajímá mě informatika, tak mě tam zaujalo, že on vlastně se učil u téhle rasy, teď nevím, která přesně podrasa těch šedých to je, to neumím jako přesně zařadit, tak on se učil jejich znaky. A naučil se, a viděl jsem v tom filmu, jak tam měl, co je jednička, co je dvojka, co je trojka, a vlastně že okamžiku, kdy použil potom to gesto, tak to je zásadní komunikační kompatibilní faktor při té iniciaci té komunikace. To znamená jako umět na ně zareagovat ne pozemským nějakým kódem, který jako ASCII bude vysílat, ale začít komunikovat. A teďka samozřejmě nevím, kdo by chtěl komunikovat přímo primárně se šedýma, ale domnívám se, že ono v zásadě i ta komunikace s těma rasama, který zasahují do těho dění a mají třeba i takový trošku jinakčejší motivy, může být i pro toho člověka velice významná z mnoha hledisek. Ono to lidský pojetí chápání toho, co se děje při nosech a tak dále, podle mě velice primitivní. A zdaleka to nelze tak jednoduše hodnotit, ono tam dochází ke spousta dalším věcím. Kromě toho jsem taky dneska viděl video, kdy vyděšený Američan volal do nějakého studia a povídal o tom, že právě, a teď byl tak vyděšený, že odjížděl, zřejmě ho někdo sledoval, ale on se rozhodl, že to zrovna zavolá a nahlásí, jakoby s čím teda utíká. A povídal o tom, že ty mimozemské bytosti, než uplý to spojení, takže ty mimozemské bytosti, že jsou extra dimensional, jo? Že fungují vlastně jakoby multidimensionálně, že fungují vlastně ve více dimenzích najednou. A tím bych jakoby ještě tady navázal na tvoje povídání o astrálních dimenzích a o astrálních cestování, že velice se mi líbilo tvoje minulé vystoupení s tím, že někdy ty věci jako nedávají přesně logiku člověku, jako když to letí najednou se dostat z nebot a dělá to věci, které jsou pro lidský chápaní, že to přece takhle nemůže být, protože ono to funguje úplně na jiný bázi. To znamená, že tam mě zaujalo v tom, že on tam říkal, že jsou ty bytosti extra dimensional. To znamená, že oni fungují ve více dimenzích najednou. A to je hledisko, ze kterého bychom se měli poučit, jak vůči ním postupovat. Jak iniciovat ten kontakt, nebo jakým způsobem fungovat. My jsme tady říkali, že potřeba nejdřív vybrat správnou rasu a potom, pokud vyberete tu rasu, která má to vědomí, teď navážu na bdělost, tak rozepnutý, že automaticky to vše plně registrují, ještě ve více dimenzích najednou, to je pro nás něco nepředstavitelného, tak vlastně oni automaticky, teda když už jenom třeba ta rasa šedých je schopná proskenovat člověka, takže nikdo vás nezná líp za celý život, než on během jedné sekundy, tak oni vlastně automaticky znají všechny vědomí i nevědomí pochody, které u vás se dějou. To znamená, že ta otázka na navázání, ty interakce a komunikace
je spíš hledisko toho, aby oni byli schopni ve vás vypozorovat, co je ten hlavní motiv, co je ten hlavní cíl, že? Proč? A pokud oni ho uznají za dostatečně v rámci jejich pravidel vhodné, tak pak je to možný. To je to alien KGB footage, když tam dáš, tak to je nejlepší video, který jsem viděl. Jako, kterým se i sám myslím, že by mohlo být jako pravdivý. To uděláme jako pozvedení. No. Já si myslím, že hodně těch videů je jako hodně sfalšovaných, ale sranda je, že to vůbec nevadí pro to, abyste to zkoumali, protože oni tam ty pravdivé věci tak nějak prosakujou a i matematickým algoritmem jste schopni dopočítat nějaké věci, když vám chybí, tak zrovna tím fuzzy lidským přístupem jste schopni taky nějaké věci dopočítat. Co jsem viděl dneska jako v rámci Best Evidence, tak jsem viděl za oknem jednoho mimozemšťana, který mi přišel docela jako tím pohybem a tím, co dělal takový vězeň. Já nevím, jestli trošku do toho vstoupím, jestli jsi viděl tohle video, mě na rozdíl od těch ostatních videí, tady ten mimozemšťan nebo ty mimozemštění, připadá tak, že bych si opravdu měl představit, jakoby, že by takhle gestikuloval a opravdu takhle se jakoby choval, nebo že pokud by to byl jakoby skutečný záznam, že by takhle ve skutečnosti opravdu mohl jakoby vypadat a fungovat. Nevím, jestli to tam je to video, co jsi myslel. No, to tam bude později. Mám dojem, že tohle jsem možná dneska taky viděl. No, tam je jsou to ty z uniformách? No, nevím, jestli jsou v uniformách. Myslím, podle mého názoru, velice pěkně zachycená gestikulace v tváři toho jakoby mimozemšťana. A neříkám, jestli je to pravý nebo ne, to nejsem schopný posoudit. Ale pokud by jako bylo, tak si umím představit, že prostě by to bylo, by vypadalo zrovna třeba takhle a takhle. Jste představu, co říkají ty lidi, co se na to koukají. Někde potom na nás 15 let dopředu, anebo jenom dopředu, co v životě se tou tématikou nezabývali a teď to sledujou. My si musí říkat, no my jsme úplně tady na hlavu. Takže já když dovolíte, já možná navážu. Zvuk to nemám asi. No, nemám. Ale hodně starý video. Tak tohle jsem dneska taky viděl. Je zajímavý, že když to člověk projde po tom internetu, co všechno tam jako je, tak tady je právě zajímavý ta mimika, jo? Ty oči a všechno. Což je tak periférně. No, jo, a tam toho bylo myslím napsáno, že těch hodin toho záznamu je strašně moc. Že to je jako teďka jako poměrně asi nový. Já bych možná jenom udělal suvku, jak jsi mluvil o tom, že jsou multidimenzionální bytosti. No, to jsem myslel posledně, jako by se taky zmínil. A když dovolí ta tady jenom takový zvířat, že pozvání, abych jim tam nechodil. Jsem přesvědčen, že člověk je taky jakoby multidimenzionální. A že je kip, vlastně, jako má na to kapacitu, je kip, ale tím, jak si to neuvědomuje, má to nekultivovaný, že je v podstatě vymezený tady v tom místě, tady v tom úzkém pásmu. Souhlas. Ale Je to v jeho možnostech, v jeho potenciálu, byť je to tam někde ustřižený nebo zablokovaný, ale ta multidimenzionalita myslím, je u lidí jakoby velice, velice silná a potlačená. Já bych na to navázal z hlediska jako nějaký mystický praxe, že otázka toho, co člověk je za koho se považuje a kde takzvaný kotví vědomí. To znamená, že většina lidí kotví vědomí v rámci svého fyzického těla nebo v rámci svých mentálních konstruktů, které jsou produktem této sféry a tohoto těla. A tím pádem oni se ukotvějí většinou v něčem, co je dočasný, pomíjivý a pak to považují jako za konečno. Pokud ten člověk se naučí kotvit vědomí i ve sférách, nebo buddhisti říkají nadsamsarických, který mají nepomíjivý
charakter, tak pak je to o něčem jiným. Domnívám se, že různý rasy tyhle ty věci zcela jistě vědí a jsou technologicky dál. Fyzikálně bych tady jenom připomněl, že vývoj za posledních 2000 let u nás na planetě byl enormní. A stáří různých planet a různých civilizací může být o miliony ten vývoj posunutý dál. A vy jste schopni sledovat, že ten vývoj není lineární za těch 2000 let, že posledních 100 let to udělalo úplně něco neuvěřitelného. Otázkou je, jakou roli v tom mají i ty cizí rasy, ale minimálně ty oficiální cesty o něčem takovým nevědí, ale když jenom vy pozorujete, jak ten vývoj udělal skok, tak je otázka, jestli je to evolučně přirozený způsob, jaký grádu bude ta evoluce, nebo jestli tomu bylo dopomoženo. Co mě teda zaujalo na tom je, že oni mají taky nějaký písmo, nějak toho učili toho člověka, co byl unesený toho Američana, číst a používat jejich znaky. A pak mu tam promítali nějaký videa krásné planety a postupně to zhoršovalo, až pak bylo v Zakalení moře, pak bylo tohle a oni sledovali jeho emoční reakce, co s tím dělá nebo jak na to reaguje. Já bych chtěl tady rozebrat, teďka mě napadla jedna podstatná věc, podstatný rozdíl. Budu mluvit z osobní zkušenosti mezi rasou šedých, ke kterým ten postoj se mi mění historicky, že nejdřív to byly jedni z těch prvních, se kterými jsem tak nějak začínal. A potom byla taková jako pauza, můžu říct, a začal jsem mít pocit, že jsou jako zlí nebo nepřátelští, nebo že mají jako špatný motivy a proto je, bych je skoro i odsoudil. Dneska na to mám ještě takový úplně jiný názor. Oni jsou prostě jiní. A když to vemu z toho duchovního snad náhledu, tak jako člověk miluje všechny bytosti bez rozdílu a vidíš to určitou bezbarvost v té polaritě v duálním světě, když tu budu stahovat teda tu ezoteriku. A zajímavé je, že oni ty emoce mě přijde vůbec nemají. Jako, že jsou chladní jak noc, když to řeknu lidsky. No, že člověk má nějaký teplo v sobě, nebo nějaký jakoby život, nebo něco. Ale když vy mluvíte s nima, tak to prostě úplně takové jako vás ustrne. A takové ještě jako lehce arrogantní výraz v tom projevu, když se mediálně na to napojíte. Že asi chápu, že oni mají potřebu studovat ty lidské emoce a reakce na tyhle ty věci, že to je pro ně jako pro biologický stroj něco, co mají podle mě jenom zprostředkovaný, jo? Že si to umí interpretovat tak, jako my umíme interpretovat, co to je infračervený záření pro netopíry, ale způsobem, jak to netopír vnímá, o to nemáme ani šajnu nikdo z lidí, pokud neuděláme ten experiment, že vnitřně se mentálním přenosem nedostaneme do nějakého netopíra a zažijeme to skrz jeho tělo tím jemným způsobem, aby jsme tu zkušenost nabili tímhle experiment. To znamená, že já bych teďka asi malinko zabrousil k tomu, že jsem měl určitý telepatický takový zážitek a z nějakého důvodu mám dojem, že nejsem schopen teď určit, která rasa to je, nebo co to je za kontakt. Ale podařilo se mi jakoby nacítit duchovní vibraci těch bytostí. A to, co se odehrálo, když jsem měl v autě, že najednou jsem jakoby měl možnost bezprostředně cítit jejich energii a úplně oblažující vibrace, který najednou se moje vědomí uvědomilo v nich, takzvaně uvědomilo, jakoby, že tam našlo to registrovat sebe i v těch vibracích, to znamená, že moje bytost tu chvíli se koupala v těch vibracích. A najednou jsem měl jakoby možnost na planetu jakoby prosvítit a dát jí možnost té záchrany, což je reakce na
je to, byl to vnitřní prožitek, jo. Ne, nejsem vůbec schopen jakoby tohle jakoby reagovat, jestli to bude mít nějaký dopad, nebo jestli to je fantazie, to nevím. Nebo vaše to vůbec teďka zapostavím. Ale teď jsem si vzpomněl, že když si s jedním jiným mimozemšťanem to bylo na bázi písnový, o který si by mluvil, tak já jsem měl víc těch zkušeností s různýma, ale jakoby v tomhle jsem se dostal do takového stavu, kdy budu teďka se vracet k hermetický analogii, že jak nahoře, tak dole. Jo. Podobnost mikro a makrokosmů, že všechno nahoře je jako to, co je dole a naopak. To znamená, že ta komunikace s tím mimozemšťanem probíhala v tom, že on mi vysvětloval, jako proč oni by měli nás zachraňovat jako lidstvo, proč oni by měli zachraňovat nás a planetu, když my tady děláme, spomínu tím takový, můžu říct, hovadění na planetě, jaký ničí má tyhle ty věci, západní civilizace, krakovina, buněk a podobné věci. To znamená, že já jsem vlastně jenom nastartoval tu komunikaci a on mi vysvětloval, jako jo, oni jako umějí, můžou, ale proč oni by měli dělat tu práci za nás, jo? Jakoby proč oni mají řešit to? A teď to bylo celým duchu, že já jsem tomu absolutně si uvědomil tu provázanost, že libovolný člověk, který tady něco provede, tak to má ohromnou interakci do celého kosmu. Že to provázaný jak dokonalý hodinový strojek, že my tím degradujeme bytosti ve okolí těma našima činama. A že tam je přímá vazba, že oni zase vytahujou nás tím, kde oni jsou, ale proč oni mají jakoby snášet a tolerovat to, že my jakoby to ničíme a že máme jakoby energie a vlivy takový, který vlastně degradujou celý kosmos a stahujou jakoby to okolí dolů a ještě si to neuvědomují. Oni mají obrovský respekt k té nevědomosti, která je tady, že oni to chápou v tom kontextu, že my to děláme, že tomu nerozumíme a tak dále, protože těch, kteří to dělají schválně a cíleně špatně, těch je daleko větší menšina, než těch, co to dělají nevědomě. A v tom snu jsem si uvědomil, že jakoby záchrana od nich, jakoby tu naší rasu, tahat z brindy, když ty lidi vlastně v podstatě už i tak trošku jakoby chtějí v tom vejít se setrvačností a jakoby nechtít na sobě dělat, jo? Nechtít to měnit, je to pohodlný v tom vejít. Tak proč oni by jakoby to měli jakoby zachránit? Takže ta diskuze byla o tom, že oni neustále jakoby to tady prosvěcujou, ale my to zabahňujeme, když to tak řeknu. A proč jako oni by měli tohle všechno za nás, bych to skoro řekl, oddřít. Jo? Že my to tady zabahňujeme a oni za nás musí čistit, oni makají šrouby, my o tom jenom třeba nevíme. Ale je tam přímá vazba mezi mikrokosmem a makrokosmem, že co dělá jakoby bytost těla, se odráží do toho a ovlivňuje to. Všechny částice v kosmu na bázi kvantové provázanosti se ovlivňují. Jakýkoliv dotek vědomí do libovolné části světa, kde i ty vesmu, i my v reálnu, tady jakoby v téhle sféře, mají jasný dotek do astrálu a jasnou reakci na celý systém. To znamená, že jenom sekunda špatně navigrovaného člověka, který jenom vyzařuje zavahnění vibrace, způsobuje, že se to odráží do celého kosmu a mění to ty kvalit. Teď to bylo jakoby narážka na ty mystické zkušenosti a nějaký hermetický postupy k tomu. To znamená, že tato už poměrně dávno proběhla komunikace s tímhle mimozemšťanem, mě potěšila, a bylo to dneska, včera, teď přesně nevím, jsem jel v autě a najednou tam přišla tohleta osvěžující vibrace, kdy jsem jakoby registroval tu jejich kvalitu a podařilo se mi chvilkově vidět tu naší situaci trošku jejich očima. To znamená, dívat se na to jejich očima, najednou vidět ty nesmyslné věci, jakoby co tady děláme, proč? A úplně dostávají to rozumět. Znamená, že tady ta zkušenost budíš takovým provokativním vybuzením, že pokud my chceme komunikovat s mimozemštěnama, tak se domnívám, že u těch ras, který v uvozovkách za to stojí, je potřeba nejprve jakoby plně zprůchodnit tu telepatickou rovinu komunikace. A pokud jde o jiný typy ras, tak samozřejmě se můžou hodně zjevit, ale otázka z té typologie,
já nevím, jako Ližany asi bych neviděl, že dostanete do fyzické podoby. Řekl bych, že jsou určitý jako rasy, kterýma je to pro ně už tak šílená degradace a degenerace, kterou by museli projít, aby zrovna jenom tady v té stopě video má rozměr času a rozměr 2D. Tady na planetě je to podobný, my máme ten čas, že to je jakoby ta stopa, akorát je to 3D, žijeme v tom. A z hlediska času to je v tom astrálu, vy tu dimenzi času nemusíte mít lineárně, jakoby tak, jak my vnímáme, že to šel někam. To je smyšlený konstrukt, no to tak samozřejmě úplně není. A v tom astrálu se to můžete rozšířit, že vy máte toho času víc na jedno. Ale pokud ty mimozemšťané žijou extradimenzionálně, tak je jasný, že z hlediska našich dimenzí, kterých je vnímáme, můžou bliknout, zmizet kdykoliv, protože oni pobývají těch více úrovní navzájem a tím pádem pro mě je daleko jednodušší být tím jejich vědomím jakoby všude přítomně a komunikovat s námi automaticky touhle cestou, než krkolomně se nám tady zjevovat tímhletím způsobem. Domnívám se, že ale je to přesto strašně důležitý, aby ve výsledku to vyústilo i ten fyzický kontakt, aby pro takový ty lidi, co potřebuje všechno ochutnat, očichat, sníst a osahat si, aby tam proběhlo to reální uvědomění té skutečnosti. Ale domnívám se, že dokonce i tohle, to, i když to natočíte, i když u toho budou, tak za 5 minut to nespracuje ten mozek a stejně to vytěsní. Mám zkušenost s bytostmi, který prostě viděli UFO. A protože to byli materialisti, tak to bylo něco tak pro ně, tak asi teda jako... A teď vymysleli, jak se to v rámci jejich mentálního modelu dá klasifikovat, co to teda asi bylo, a šli od toho a už to nemělo jako žádný dopad. To znamená, že ta komunikace, co je účelem, co je cílem, to je strašně důležitý systém na začátku před vůbec jakoukoliv snahu. A pokud ta snaha je sobecká, tak si myslím, že primárně to moc úspěšný nebude. Pokud ta snaha je nějaký duchovní vývoj sebe sama, tak pokud ten duchovní vývoj sebe sama má kořeny v sobeckosti u člověka, že on si tím se přilačuje, tak to taky ale úspěšný nebude. To znamená, že nejdřív je potřeba pročistit bytost tak, aby se ty vědomí a nevědomí složky pročistily do míry, že může být člověk jako trošku k dobru k tomu systému, jako tou spolupracující buňkou v těle. A pak teprve se domnívám, že nějaká úroveň té komunikace může nastat za předpokladu, že vy jste ti iniciátoři, dozrali jste do úrovně, která vám vůbec něco takového umožňuje dělat. A z hlediska jejich protokolů vy uděláte ty akce, které je teprve oprávněji s váma opětovat tu komunikaci, protože oni museli reagovat v určitých jenom konkrétních případech, které vlastně vy musíte jim podservírovat, že jste naplnili ty předpoklady, ve kterých oni už mě jakoby s planetou, která je vývojově někde úplně jinde, teprve tu komunikaci navázat. V tomhle směru dneska povídáme teoreticky, ale předpokládám, že někdy za pár týdnů budeme dělat nějaké praktické věci, protože se nám to rozjíždí. A já bych klidně byl pro iniciovat nějakou komunikaci, jako pozvat je přímo v rámci nějakého procesu tady mezi nás. A samozřejmě ty úspěchy je vidět třeba v astrální rovině, protože to, co si myslím, že je důležitý, že nás to může některý rasy spálit svojí vibrací, některý třeba ustojíte, ale důležitý je začít u sebe, si myslím. Důležitý je začít u sebe. No a když potom dojde k těmhle věcem, že máte jasno v těch rasách, které jako jsou, řekněme, smysluplný pro nějaký kontakt, tak pak, když se telepaticky vyměníte spousta těch informací a dojdete k závěru, zjistíte u pár lidech, jaký má implantanty, UVVT a tak dále, tak potom všem, když už se seznámíte a budete v trvalé komunikaci a oni vám třeba občas ukážou i ten talíř, jako na pozdrav a tak dále, tak teprve zpětně si položíte odpověď na první základní elementární otázku. A jsme úplně na začátku. Existuje UFO nebo mimozemšťané? A teprve z toho 120. levelu máte možnost si teprve
věrně odpovědět na tu první a dokázat si, jestli to tak je. Ale pokud vy vemete metodu, že se budete zabývat jen tím prvním levelem a ne tím druhým, třetím a tak dále, tak samozřejmě se tam nedostanete. Takže díky moc za pozornost. A to je všechno, co je případně.